Čago, Honza Homolka, vítej tu dnešní epizody podcastu Fairplay Thinker, kterou vám opět přináší GoldNutrition.cz. GoldNutrition je portugalská firma, která vyrábí doplňky stravy, vitamíny a takovéhle věci. A dnešní tip bude One Shot Energy. Místo energetiáků, který jsou velký a plný cukru, tak tohle je takový malej nakopávač s kofeinem, taurinem, guaranou, ženšenem a samýma dobrýma věcma. Tak vyzkoušejte třeba to. V případě, že si na GoldNutrition.cz něco vyberete, tak na konci zadejte kód HOMOLÁK10, stejně jako jsou na Instagramu, HOMOLÁK a desítka k tomu, a dostanete slevu 10% na vámi vybrané produkty. Mými dnešními hosty jsou Petr Píno Ondruš a Ondra Pála, kluci, kteří stojí za organizací I'm Fighter, ale hlavně sami byli úspěšní zápasníci v kickboxu, MMA, boxu, dohromady toho mají za sebou fakt hodně, takže si to užijte a nezapomeňte sledovat MMA Shorties na Facebooku, Instagramu nebo přímo na jejich webu mmashorties.cz. Čau. Ahoj. Nazdar. Nazdar. Čau. Dneska buty, jo? Dneska výjimečně, to je výjimečně. Já bych to vysvětlil, my už jsme se jednou potkali, že něco takového natočíme, ale selhala technika. A Ondra byl tenkrát na boso, protože s tím nějak jako frčí. Jo. A teď, bylo léto ještě. No a teď už to nejde? Já jsem byl i ten dávno. Já mám, teď třeba chodím bos, mám to rád, je to prostě příjemný, nikomu to necpu, nejsem žádný aktivista nebo něco. Prostě mi to příjemný. Tak to vypni. Prostě mi to příjemný, ale teď jsem na zimu jsem koupil taky ty ponožky Skinner. Jsem jo. Tak v tom chodím hodně, no. Yes, bosoboty. Bosoboty, no. Je to dobrý. Ten je to vždycky hotový, když jdeme nějakou sůzku nebo něco, že přijdu bosy, anebo mám ty boty s tou vlastně neviditou odrážkou. Ne, ponožka, nebo, možná ještě určitě, no, a tam mám ještě ty vybramy. Ještě mám ty boty, ty vybramy, které jsou vlastně, oni nejsou prstový, no. Mají jakou rozpásovnu, tak tomu jsem šel na sůzku, tak z toho byl taky hotovej. A tak potom už boty. No právě. Jo, no, a on vždycky, a ještě k tomu svůj baťůžek, a ten je plně energický, vždycky, že já jdu s baťůžkem na schůzku, vždycky, a teď jsme byli militéry na schůzce spolu. Schání partnery, vole, s baťůžkem a bez bot. Ty. Dobrý, ale byli tady jsme na schůzce a pan Pála v košili, v džínách a měl tašku normálně na notebook a tady ten přišel v teplákách. No, karanténa, si ho konečně zvrátil na svou stranu, a pak jdeš takhle, ty vole, zase rok chodit, boss. No, přesně. Yes. Určitě se dostaneme ke Street Fighteru a k těmhletěm novým věcem, ale já bych chtěl něco i málo i o vás, protože si myslím, že to kurva stojí, co jste jako zápasili a prožili. Je do nás to. No jasně. Já už jsem minule říkal, já si pamatuju naše první setkání 2006 Augsburg. Evropa. Iska to byla, myslím. Myslím, že to byla Iska, no. To bylo fajn. Něco takovýhleho. Tam jsem se hrozně přežila sladkým a vůbec mi to nešlo. Tam jsem vyhrál až na body ve třetím kole, ve finále, protože mě vůbec nevím, proč mě tenkrát někdo zapomněl říct, já jsem byl ještě mladý kluk, že, tak jsem zkoušel na sobě, co na mě funguje a já jsem na sladký, že jo, jako ne moc, ale, ale jako chutná mi to, jako Ondrovi. Jinými slovy by cukrovkáři vylízal pro mě. Nicméně teda jsem sežral asi 20 Twiggy, tenkrát to byly takový ty korny. Jakože zdravý tyčinky. Jakože zdravý tyčinky, jako sladký, jsem zabalený v čokoládě nebo obalený. Tam bylo to darmo někde, že jo? Nebylo, bohužel. Ale sežral jsem to a zápasil jsem až odpoledne nebo večer, že jo? Takže od rána do večera, nejel jsem tím prvním autobusem, ale až vlastně tím druhým do haly. No a ty vole, celý den jsem jedl tyhle ty sušenky poctivě, do toho jsem si lehnul, takže já jsem si myslel, že budu úplně čerstvý. A já byl tak unavený a mě se vůbec nechtěl. Takže od prvního kola jsem byl tak strašně línej, že macák mi tam v rohu říká, do prdele, co je s tebou, říkám, co já vím, mě to prostě jenom nebaví. No tak pak jsem dostal přes držku, tak už mě to začalo bavit. No, už bylo potřeba zabrat. Pak jsem to musel nějak jako toho vyhrát. No. Takže to byl teda Augsburg, no. A to bylo fajn. To bylo fajn. Tam se mi to nebylo. Kolik jsi měl celkem amatérských zápasů, tušíš to? Ty vole, že v tom kiku to úplně jako neviduje, tak jestli to máš sám někde napsaný. Hele, mám, já jsem jich měl, nebo takhle, do 33 jsem to počítal, protože já jsem jich měl vlastně 33 vyhraných po sobě. Mm-hmm. Já jsem vlastně začal zápasit v boxu, měl jsem dva zápasy v boxu, to jsem vyhrál. Když jsem tam, první zápas, dal jsem omylem Fredovi koleno. Yeah. No, byl to zápas boxu, ale prostě to tam tak nějak vyšlo. Mám dělat překvapení, jo? Ne, vůbec. Stává se na sparinga. Pak jsem začal zápasit v kickboxu. Porazil jsem nějakého mistra světa, tenkrát toho Godlu. Aha. No a pokud to šlo tak nějak jako ráz na ráz a vyhrával jsem nějaký ty tituly a to. A vlastně
měl jsem 33 vyhraných zápasů po sobě, 17 KO. A vlastně 34. jsem prohrál s nějakým Rusákem na Kypru, kam jsem letěl se zlomeným nosem od pákaře, jim to tě strašně zdravím. Jeli na tréninku u Macháčka, jsme jeli normální sparring. A říkám, hele, pojedeme bez kolen teďka, jo, bez kolen, já jdu za 14 dní odlítám na Kypr, na mistrovství světa v kickboxu, bez kolen, jo. Ty debile, já no, takhle jsem měl tu zatáčku, než bych ji teďka neměl, já jsem měl trošku větší. Takže tě zdravím, pákaři, a tenkrát vlastně jsem letěl vlastně 14 dní po zlomeném nose a narovnaném nose jsem letěl jako na Kypr. No a samozřejmě každý úder, co přišel, tak mi přišlo, že jde do toho nosu. Tak jsem prohrál 2-1 na body s takovým Rusákem a on pak za mnou přišel, no to bylo dobrý, to bylo dobrý zápas. A já, ty vole, kolik máš zápasů? Ale Rusákovi bylo 21. 121 zápasů v boxu a 312 v boxu. Krásný. Ty vole, kdy jsi to stíl? No, my máme mistrovství Ruska, máme tam třeba 60 zápasů. No, to je právě ono. No, ty vole, tak to ono, to k nic, no. Tak jsem byl něco spokojnější, že jsem neprohrál s úplným vylízencem. Když pak šel na finále, tak tam měl v autobuse a stínoval si tam takhle, vole, tak si říkám, no co, no. Úplný jako Einstein to nebude. Ale bylo dobře. Jo, jako nebylo to špatný, no. Donosu všechno. A to by neřekli, že to nemáš chytat do té držky? Já jsem se snažil, ty vole, ale mě přišlo, že má hrozně velký donos, ty vole. Chvíli, no. A jak u tebe Flamatére, Kondro? Ale... Já mu taky neřekl, že to nemá chytat do držky. No, přesně ne. Máme ty nosy, máme každý na jinou stranu. Každý, a máme to stejně i s nohama. On má strašně do O, já strašně do X. No. Takže my jsme jako proporčně... Se strašně doplňujete, to je nevěřitelný. Tak, hele, v amatérech já si to nějak jako moc nepamatuju. Já jsem jako bych řekl, já určitě to nemám nastudovaný jako Petr, protože já ty statistiky jsem vždycky měl nějak, tak jako mě to nezajímalo, protože takže ani pořádně nevím, kolik mám zápasů, nějakých 60-70 v amatérech, něco takového, jako žádná pecka. Jako. Já se taky úplně nepamatuju přesně, ale vím, že právě jakoby do té doby, než jsem prohrál, tak mě to jako zajímalo. Jo, já jsem prohrál jenom třikrát, takže jako v životě. V kickboxu, tajboxu. No. A proto se to do toho prvního, do té takový ten zlom, říkám, a teď na to seru. Už je to jedno. No, už je to jedno. A pak už jsem to jako nějak nejevidoval, no. Ale bylo tam ještě pár zápasů, jako vyhraný. Já si myslím, no. A pak ještě Sanda. V té Sandě tam... Tam já možná jenom přeruším, myslím, že Sandu nezná úplně každý. Myslím si, že úplně ne, no. Čínský box se tomu říká. Jo. Je to v podstatě kickbox low kick. A hody. V takovém jako ringu bez provazů. V takovém ringu bez provazů, ze kterého se můžeš házet. Jako pódium takový. No, pódium. No, to je skvělý. To je skvělý. A když Ferreira dvakrát vyhodí za kolo, tak si hrál kolo, že? Připadá se jako roková hvězda, která skáče do lidí. Ale jednou jo. To jsem zápasil s Číňanem, ale to jsem si tam připadal jako roková hvězda. Ty takhle velký Číňan? Ty vole, velký, no. 92 kilo. 91 kilo. No. A byl vyšší než já? A to jsme, hele, já jsem to bylo na Hochmanchoj. Hochmanchoj, to byl Korejc. Ale my jsme přijeli do Číny, jo, na mistrovství světa, do Pekingu, ne, to bych nekecal, jestli to bylo Pekinga, nebo tohle byla možná Jakarta. To je jedno, prostě první zápas jsem vyhrál s Číňanem, se Švédem. Porazil jsem ho, vyházel jsem ho dokonce. Druhý zápas Číňan, říkám, ty s Číňanem v čínském boxu, no, tak co, no, tak co se dá dělat, vole. No a teďka byla tam s náma Verča Kohutová a ta šla se podívat, jak se rozcvičuje ten Číňan. Přišla úplně zelená. Tam co je? No nic, bych se podívat. Já, jak bych se podívat, tak mi řekni, vole, že má něco, co já nemám. Že scénářský boxera. No, kamo, s tím zápasy, viděl jsem kopal do sloupu. Strašný. Tank pull. Yes. Tak jsem se šel podívat na to, jak kope do sloupu, ty vole, no a jako on trefoval high kicky z místa, bez pohybu, jak kdyby si trefoval přední direkt. Jakože jako docela rychlý. No. Ty vole, to je docela dobrý. Tak asi zvednu ruce. Tak asi zvednu ruce, no tak samozřejmě, co jsem sežil v první vteřině asi, že jo, ne teda high kick, ale takový to kakáto, vole, jako high kick překlopenej a patou do hlavy, ty debil. Tak jsem si tam 15 vteřin takhle zabrusil, říkám, ty víš, jsem ho chvíli hledal, kde je. No a pak se stala taková situace, normálně jsem ho chytil, že ho hodím a hodil jsem ho takhle jakoby přes sebe, otáčím se a on se mi otočil ve vzduchu a dopad jakoby na mě. Teď já koukám na trenéra, na Zdenka Tabulu, on na mě a říkám, no tak, no nej, já nevím, já vůbec ne, a tady tam byl ještě Radek Vesmířovský, tenhle s náma. Říká, hele, já bych ti rád řekl, jak se to stalo, ale já jsem tohle v životě neviděl. Říkám, ty piče, no tak já nevím, tak já ho zbiju, no. Po pauze tak sedím v tom rohu, že jo, a vždycky ti říkají trenéři, znáš to taky. Co bys měl dělat?
Nebo co bylo špatně? Dělej to svoje a dávaj bach na to jeho, ne? Tam byla minuta ticho. Já to věděl. Co? Dělej to svoje, dávaj bach na to jeho, to je dobrý. Tak ty můžu zahnít, ale to ticho tam překvapí. Takže jsem tam minutu jsem tam seděl a říkal jsem si, ty pičo, tak já nevím. No. A Zdeněk říkal, tak já nevím, jak jdíš, tak podám židli. Nebo. A smáli jsme se tomu, říkal, ať je to fuk. No tak jsem ho tam jako párkrát jsem ho tam nachytal nějakýma rukama, pár loukikama, no a prohrál jsem na body, ale ty vole, to bylo jako hrozně. Ten to vyhrál celý, jako celou tu pyramidu. A pak za mnou chodili, ale všichni jako, že jo, Strong Ben, pojď se vyfotit a jako, a další rok vlastně jsme se potkali s jejich trenérem, Číňanem, a říkám, kde máš toho Číňana? Jaký jo? Jasně, pro ně to byl běžnej člen repre. To, co vyhrál? Dávno není další, tady je stovky jiných. No, ty král, pro mě to byl úplně jako bůh, že vlastně fakt takový Tom Paul, já jsem porazil mě tady Tom Paul. Nikdo to nebyl. To je v píči. No. Aha, takže. Takže asi tak, no. Takže to je, v té sandě tam jsem to měl horší, tam jsem měl vlastně nějakých 18 zápasů, asi 5 prohraných. No. Ale jako s takovýma dobrýma. Jeden vlastně jsem prohrál s Wolfíkem, ty vole. Fakt? No, když jsme dělali nějakou tu... Já jsem s tím taky prohrál sem, abych se říznal, ale... No počkej, já v Sandě jsem vlastně prohrál s tím jeho, jestli si pamatuješ, on zápasil v Kanadě s tím Iráncem. Aha. Dostal strašný káčku, že ho nemohl zbudit. A já jsem s ním zápasil v Jakartě. A to byl nějaký můj druhý, třetí zápas. Předtím jsem vyhrál, ale jsem měl s tímhletím Iráncem. A z někdo byl říká, víš, co to je? Já říkám, nevím, mi to jedno. No ne, to je to, a všechno mi to hezky řek, víš, jak to... Ať chceš rejde na zápas, naladit tu atmosféru. Viděl, tak je to tenhle frér, umí tohle, tohle knockoutovat, tenhle spal půl hodiny, a jinak má asi 70 zápasů a z toho 70 knockoutů. Jo. A proč mi to říkáš? No jenom, aby si zdával bacha na tu nohu, mají rychlou. A já, prosím tě, takových bylo. Ty pičo, jak se to stalo? A říkám, ty, tak jsem se nějak probral, že jo, hnedka první kolo. Druhý, třetí, jaký, ty vole, to není možný, to je tak rychle. A fakt to nebylo vůbec vidět. To máš prostě ruce nahoře a prostě to ti přiletí. Říkám, ne, to není možný. Druhý kolo tam zase jsem v pauze. A já jsem ti to říkal. Já, díky, Zdendo. Tak jsem tam zase druhý kolo, jsem tam něco jsem mu tam rozdál. No a pak normálně mi tam chytil stejný high kick, jako mi kopal tenkrát Kalidov na KSV. A já tam nechal zase tu ruku. Zase mi zlomil. Říkám, ty krávo, tak to je v prdeli. Tak jsem mu tak nějak se snažil házet, tohle bolelo to. Doboxoval jsem to dokonce a říkám, Zdendo, hele, asi jsme prohráli, jo, beru to. Ale mám zlomenou ruku. Ne, nemáš, co se ti zdá. Tak samozřejmě jsem měl zlomenou ruku, že jo. Když jsme tam v Jakartě, 12 milionů obyvatel, 10,5 milionů muslimů a jeli jsme do nemocnice, která vypadala jak nemocnice na kraji města. Konec. Chcete operaci? A já ne. No a tak dáme sádru, tak jo. Tak Frej zašel normálně za roh, tam byla taková místnostka, jako oddělená jenom nějakýma skříněma. A slyším takový praskanec, jako když prostě vyndáš plaňku z postele a zlomíš jí. Jde za mnou, kouká na tu moji ruku, říká, moment. A znova to jako praskne, říká, ty vole. Vyrábil dlahu? No, takže takhle připravil dlahu, tak to mi tam dál, OK. Zavázal mi to a 1500 korun. Jo, děkuju. Tak sádra. Hezky. Tam díky moc, no, takže za 15 jsem měl sádru z Jakarty. A s tím jsi letěl domů? A s tím jsem letěl, ne, počkej, protože jsme vypadli všichni brzo, tak jsme vlastně já, Rádě Vesmířovský a Verča Koutová jsme letěli na Bali, to já tam měl kámoše, toho Michala Paula, Wellness Smíchov, tak jsme letěli na Bali, takže já jsem s ním surfoval ještě. Super. Takže dobrý, jako užili jsme se to. A srostlo to nějak jako ready, nebo? Ne, musel se na operaci. Dobrý bylo, my jsme do šli... Do Jakarty zpátky. Jo. My jsme se šli potápět vlastně se žralokama a s delfínama a nechtěli mi tam pustit, já jsem si to totiž jako zatejpoval, tady jsem měl vařečku a tady jsem měl vidličku, víš, jako že to, no, možná to blbě koukalo. A mi, teď jako na mě čumí ten... Co je tam jako drezuroval ty delfíny a říká, to nemůžete takhle, jít je poškrábat. Říkám, pro, no, tak jsem takhle bohnul. No dobrý, no tak už dobrý. No. Takže jsme si hledali delfíny, jako už řeknu pohodě. No. Šel jsi pak i profisandu nějakou nebo ne? Šel jsem profisandu dvakrát, jednou v Polsku a to mi docela sedí, to je super. Jak tam můžeš jít ty kolena, tak to je... A je to v ringu, tím pádem neházíš ven. No. A po druhý jsem šel vlastně ještě s tím Ukrajincem, který vlastně byl druhý na tomhle mistrovství světa, prohrál taky s tímhletím Iráncem. Tak toho jsem vlastně zase nekadával nedávno na to, na Instagram to video, tam to bylo jako šílený zápas. Strašně rychlej Ukrajinec, jo, který byl vysoký, vyšší než já,
strašně rychlé ruce, strašně rychlé backkicky, že jsem jako otočku, to bylo prostě takhle, tam skákal, kde byl, já jsem dostal třeba 14 otoček během prvního kola. Říkám, ty to není možný, ty, jak to dělá. No a pak jsem se nějak zpomalil a pak už to jako šlo, porazil jsem ho na body, krásně jsem ho rozekal teda, ale jako, jako šílený, jako vysoký Ukrajinec, ty vole. Good. Rus, ne, Bělorus, to je, Bělorus, pomeň. Z Baterlouže, no. Možná horší, ale ty Bělorusové, to je kolikrát no. Horší, no. Ale ty no. Máš vlastně nějaký, promiň, taky máš nějaký zkušenosti. S Bělorusama, to mám, no. Malý. Já jsem na jedné zasadnou, ale ze Sambem, ne, jsem měl mít nějaký zápas. Jo, jo. No, dokonce já jsem nějaký Wikipedii našel, že jsi dělal i jiu-jitsu, ty ve. Jo, jiu-jitsu, čili, jo, dělal, ty ve, jo, jo. To je to na zemi. Jo. Já jsem vlastně s bojovými sportama úplně poprvé jsem začal jako s judem. Tak jsem dělal, trénoval mě Strom, jsem jmenoval, Sosna. Mm-hmm. Sosna, to byl nějaký druhý olympiádě, byl nebo něco takového. Jo, jo. Myslím, no. Tak ten mě trénoval, já jsem vyhrál dokonce nějaký mistrovství Prahy, nějaký juniorech nebo něco. Pak jsem se musel rozhodnout, který sport tak budu dělat, tak jsem šel na plavání, kde jsme oba spolu plavali, jo. Tak, ano, přesně. Byli jste trošku delfínku, bylo to nejrychlejší. Ne, my jsme plavali jako už jako fakt jako závodně, no. Jako, už to byla úroveň. To... Velká. Velká, no. No, no. Já jsem vyhrál jednou velkou cenu Třince. Nebo Třebíče. Třebíče, 333 stříbrný korun. To byl jediný prachy, který jsem životě... To jsem životě dostal prachy, ty vole. Já poprvý, ale já to dostal pytlíku, že jo. Tam někomu krát ploutve, ty vole. Pytlíček a to bylo těch 333 stříbrný, ty vole. Tak díky, ty vole. Ale to, co jsme to prochlastali, jo. No, takže jsem jako začal s judem de facto, pak jsem byl chvíli u Machajdy. No, tam jsem začal do nějakého Bčka, Cčka, tam si ještě to ved Jánský, to si pamatuju tréninky. A mě tam vůbec nebavilo, ten Thai box, to jako všechny respekt k trenérovi Macháčku, ale to Bčko tam bylo tak jako, že jsem si připadal jako jeden ze sta, nic mi to nějak neto. No a říkal jsem, že prostě chci zkusit nějaký takovýhle bojový sport nebo něco, no já jsem vzal zlatý stránky, si lidi dneska neví, co to zlatý stránky jsou, ale zlatý stránky byl telefonní seznam, našel jsem si v mém bydlišti, která byla na Vinohradech nejbližší boxerský klub, že si zkusit box, no takhle jsem začal box, no, takhle to začalo. A potom, když už jsem jako měl za sebou, to už jsem měl profi zápasy, tak trenér můj tehdejší Jury Kdyboručko, tak byl nějak ve spolupráci s běloruskou asociací Samba. A ty tady u nás dělali mistrovství Evropy. Evropy. A byla možnost tam jako zápasit. A říkám, proč ne? Tak jsem se asi měsíc zkoušel to Sambo. A no, on tam přijel. On tady byl. A já jsem měl mít zápasy moje jedinky. Já úplně se na to těšil, jak prasím. No jasně. Úplně nesmysl. Já jsem se na to taky těšil. Bych měl ztratit. Prostě bych se rozběhl na pár let, nebo by mě za mě udělal Vánočku. No a co? Tak to. No a ve finále se potom pohádali nějak dvě asociace, že jeden ten Igor tady ved nějakou tu sambistickou. Pak někdo ten z toho z Kolína. Z Milovic. Milovic, jak se jmenuje? Starosta Milovic. No, to je jedno. No, tak ty se nějak pohádali že a nakonec tam šla ta druhá asociace, tak my jsme tam jako nezápasili. A byl jsem se tam podívat, pak jsme byli na nějaký chlastačce s Jenkem a hrozně fajn kluk, tak bylo v pohodě. Tak to je dobrý, ale. Jo, jo, takhle jako, já jsem se díky tady těm jako ruským anabázím Bělorusku takhle tak potkal se spoustu lidma. Jsem třeba byl na soustředění v Bělorusku, když jsem byl ten gym, kde byl Ignašov, jak jsem jmenoval. Grinin byl trenér a ten gym se jmenoval. Red Dragon. Ne, byl nějaký známý hrozně. Byl, no to je jedno, svobodem za chvíli. No tak jsem tam byl na soustředění s nějakýma boxerama a takhle. No najednou asi v 11 nebo v půlnoci ty byl nám zaťukal, protože já jsem otevřel. Tam ožrali Grašov na chlupky. Kluci, já ty nějaký peníze. Český, no. Kam, tak, no jasně, jo. Říkám, jo, tak ti, co mám, se šel, tak to... Mějte se, a tři dny jsem ho neviděl. Tak na 3-4 dny a proto ho vozili už někam ty na Sibir. Chinook Jim. Že ho vozili někam jako do Sibir, aby nemohl utéct někam, ale že prý si čukne kloce. No takhle jsem se zatrénoval třeba i s Mikem Bernardem.
se stali tady těma jménama. To už ty lidi podle mě ani neznají. Ale, no asi ne. No, ale jo, to Ingrid, známe, jo. No, ale takové ta naše generace, to si myslím, že jo. Tak, ty vole, to byl tak skromný a hodný. Tak skromný, hodný kluk Mike Bernardo, ty vole, to úplně byl super. Měl granát v ruce, krásně jsme spárovali, úplně super. Co viděl, jaký jeho zápas byl, nějaký sestřih toho RSF, ne? Tak jak s ním zápasil. Jo, to jsi ho dával. To bylo hrozný. Jo, si pamatuju. Strašný velký. To nebyla pecka, tyhle taká jednička. To je jako, když se dneska, co je MMA, si myslím, tak v té době měl jako v té Japonsku to taká jednička, to byla úplná pecka, tyhle. Bonjasky hus, tyhle, to já jsem úplně hltal. Akorát taká jednička byla v tom, že bylo jako uší, že to bylo méně vlastně. Jo, jo. Bylo to přehlednější. No, přehlednější. Teď už jako je to tak strašně obsálý, jak každý už je dobrý vlastně. Vypadá to, jak mi Mike vyprávěl, že... Každý rusá, každý kabib. To se šperlil, no. Že Bernardo byl z Africké republiky. Tak jsme vyprávěl, ale co si myslíš, že tam nejnebezpečnější zvíře? Jako na vodě, on byl furt jezdil skútrem a chvíli nám vyprávěl a říkám, asi nějaký žralok, ne? Hroch, že? Nebo přesně. No, jasně. A on mi říkal hroch, ty vole, že normálně jede na tom skútru a má po něm chňape, ty vole, že prý hustý, jo. Tak si pak tu není, bohužel potom on nějak neunes, že už, protože on měl obrovský, asi to lidi dneska se to dokážu představit, ale v tom Japonsku on měl obrovský smlouvy, měl obrovský prachy, dostal reklamní kontrakt od Gillette, kde on měl úplně holou hlavu, že jo. Takže dostal, měl úplně super peníze, no a pak nějak jako asi neunes tu slávu nebo něco a bohužel se oběsil, no. Pak nevěděl, to nevěděl, ty vole. Najmer na chulák, no. Takže jako dej mu pámu lehkou zem, ale jako jsem chtěl říct, že jsem se jako díky tady vlastně trenérovi běloruskýmu potkal ze strašně moc jako tady těma lidma z K1 a to, takže jsem rád. Já si pamatuju toho Bernarda zápas, nepamatuji si, jak měl zápas s tím Lebanerem? Jako měl tam obrácený gard, takový ty slabý kolínka. Strašný. Jak mu tam lítala ta noha do mě. Já si pamatuju zápas Lebaner, Lebaner a Bidi. Máte si Lebaner, jak měl tu televizi na hlavě, ty vole. To má, jako ale díje. Lebaner sice vyhrál, ale vypadal ty. Já jsem říkal, to jestli praskne, tak a má ve čtvrtý řadě, budou úplně od krve, ty vole. To bylo šílený. Jinýho moku. Ale to je právě, myslím, z Děna Švambar, že byli ve Francii, že tam Abidi ho potkali, že tam dělal průvodce na hrách. Jo, to říkal. A že úplně v pohodě právě. No. Tak Cyril, no. Přitom je to takový mafloš prej. Tak nějaký Marokánec pobodem, že jo, nebo tam střihli, nevím. Vyrost na ulici prej, no, že nějaký pobodem záda má, že jo, nebo ne, to má ten druhej, to má ten... Lebaner. Ne, teď ten mladší, ten jak vyhrál K1, taky nějaký takový smraďov, to je teda jako... Jo, je takový, vole, no. Myslíš, ten jak píchá Ronaldo? Jo. Jak se jmenuje? No ty nevíš, jo, jsi mi to řekl, pardon. Maročan, to podle mě. No. Vysoký, ne, já mě vypadávají tě jména. No, nejlepší ten, kurva. V těžký váze, úplně černý má vlasy, má vysoký, obrovský. Znamínko přes celý záda, vole. Harry. Harry, no. Tak ten lítá za Ronaldo, to nevíš. Aha, je velký gusto, ty vole. Jako jo, no. Ale hele. Tak jsou kámoši. Jo, on spal s řepkou. Olejnou. Lítám za ní vůd. Když jste zmínili ten Chinook Gym, tak on tady Grdin byl na nějakých soustředkách, co právě Lana, a já jsem tenkrát sparoval s Čingizem Alazovem. Nízká váha. To je trochu blbost, ne? Ale přesně ta noha, co si o tom mluvil, jakože... A on nemá tolik zápasů, ale... asi jenom 100 pary nebo... Nevím, nesmysl prostě, no. Fakt jako tenkrát. Přesně koupal tak rychle, že jsem prostě hulil a neviděl jsem z čeho, tyhle. Úplně nesmysl. Čingiz je dobrý, nebo byl... Čingiz je pořád dobrý, jsou všichni ty Bělorusové, Rusáci. Jako my, jak jezdíme do toho Tajska třeba, do toho Tiger, ať už Tiger nebo AKA, tak taky to tam máš, jo. Tak tobě jako Čechovi se tam třeba nevěnují tolik, nebo teda nevím, jestli ty jsi tam vlastně... Já jsem přes toho Glena, takže relativně fungovalo. Ale jako když i v tom AKA, on tam vlastně jezdil taky, tak tam prostě ty Rusové jsou to nejvíc, co tam může být. Jo. Já jsem tam přijel s Machem, poprvé vlastně, když tam byli ve 2014, myslím. Tak jsme tam přijeli a ty hele, jakmile ty amíci viděli Macha, tak já jsem jim to překládal, protože on ještě nemluvil Mach jako anglicky, že možná ani teďka nemluví, promiň. Ale úplně jsem tam nebyl, já jsem byl překladatel, jo, přesto byli jsme tam spolu celý měsíc, mlátili jsme spolu tam všichni ty Rusáky, ale tak tam bylo s Machem. Teda takhle jako přeze mě, ale s Machem. Jako, čo vole, jsem něco mýdený nebo co, ty vole, jsem nějaký Čech, vole, nebo rozumí. A pak jsem to pochopil, když jsem tam viděl jakoby všechny ty ruské hvězdy a tam vlastně, kdo tam je, jak je taková ta malá váha,
To bylo třeba vtipný, my jsme Ovečkin. Jo, to je on. Ještě s Matoušem Kohoutem jsme tam byli, chodili jsme na soukromky, na zem, do pytli. Jak se jmenuje ta malá váha, porazil Holloway dvakrát. Rusák žije na Novém Zélandu. Ten podcast, vole, to je reklama, ty vole, a Alzheimer centrum, ty vole. Jsem doma, teďka jsem spadl na to jméno. Měl nějakou tu rozsekanou nohu, nechtěli opustit zápasy. No to je jedno, vy určitě víte. Takže si nemůžeme na nic vzpomenout, určitě není tím, že dělá mobilový sporty. Tento sport je naprosto zdravý a prospívá tělo i duchu. Za 20 minut vám to řeknu. A všem je, že v tom Tigeru teda to bylo jakoby trošku jako lepší, v tom AK tam to bylo jako úplně na rusáky hozený. Jak který rok, jako ono se tam fakt jako hrozně měnilo. A co bude stalo? No. Třeba ten James McSweeney, já nevím, tam byl tenkrát, ten, nebyl, on tam měl nějaký hamstrench hodiny a on má úplně skvělý postoj. Jo, pak ve finále jsem se rozvěděl, já jsem tam přátěl další rok, už byl teda fake a měl nějaký svůj gym a já jsem se tam vlastně připravoval na Carlose, protože co jsem se pak dozvěděl, že vlastně on s Carlosem trénoval v tom jejich shoot fighter gymu a oni se nesnášejí, to já jsem vůbec nevěděl, takže jsem říkal, ty máš mít zápas s Carlosem, já tě na něj připravím. Jo. To bych byl rád, no, to pro mě to bylo jako James McSweeney má 30 zápasů MMA, 115 na UFC, pak měl dokonce na ONE FC, jako fakt docela jako frajer. Prostě. Jako, sice to nemá žádný, má to pare na pare, 15-15, ale je to prostě bomba, tak porazil Ilungu, měl jako poslední zápas K1 s nějakým Ilungou, no, tak Ilunga pro ty, co se vědí, jako je to docela jméno, porazil nám tady Spejbla, chudáka, který mu zdrátovali čelist za to, no, ale je prostě jako šikovný, takže pro mě to byla čest, jo, a učil mi jako spoustu věcí, jako který jako Carlos dělá a já to nevím, ve finále to pak stejně nepomohlo teda, ale jako fakt jako šikovnej člověk, jo, tak to byl jeden z takových těch hlavních jako pointů, proč jsem se tam jako rád vracel a že nebyl takovej, že on jako on je Angličan nebo vlastně Ir, takže by rád či upřednostňoval ty Rusáky před těma jako Evropanama normálníma, no. To už bylo jako pozitivní, no. A furt se myslím na tím jménem, tyvo. Jo, tráme za chviličku. Když tam Tiger vždycky bylo vtipný, když se přišlo na ten MMA trénink, tak tam okolo trenérů seděli Američani, případně nějaký Evropaní, v druhém rohu byli Aziati a v tom zadním rohu byli vždycky Rusové, Dagestánci. Já už jsem tady nepoznal, který jsou vlastně Aziati a Rusáci, protože oni vlastně ty Kazachstánci jsou víceméně dost podobní jako vizuálně. Takže ty jsi tam přišel vlastně na trénink a tam byly víceméně úplně celý svět a Češi. Občas to bylo řízlý s nějakým Finem nebo Norem, jo, těch, ale pár, jo, těch tam bylo pár, no. A teďka poslední dobou, nevím, jestli tam byl, tak tam začali jezdit novozelanděni. A jezdí tam právě Marhan, s tím Tafou mladým. Tak, no. Ale ještě počkej, mezi něma, jako se jmenuje, takový ten... Sefo nebo byl? Ne. Jako současný. Tak zápas jsem měl asi třetí zápas, teď tak ale hrál. Že se nám zdálo, že zapomínám zápasy. Vytekl zápasil teď, ale to neměl třetí určitě. Ne. Myslím, takový 120 kilo. No, zase si vzpomenu za chvíli. Ale kluci, jenom když takhle poslouchám, já se přiznám, jsem nikdy v Tajsku nebyl. A hrozně bych se jako chtěl někdy podívat. Škoda, že už tam nic není. Pojďme, ale já jako úplně, abych to řekl, nemyslím, jako, že bych tam chtěl... On to hlavně chvilku nepůjde ještě. Že bych tam chtěl třikrát denně trénovat, to úplně jako bych to takhle neviděl. To, že bych tam nějaký trénink dal, ale to ono, určitě. Ono to jako není špatný. Ono to jako... Já chci vidět tu hezkou přírodu a vůbec jako Tajsko lidi a takhle. Každý o tom strašně jako vypráví, nebyl jsem. Takže byste mě jako do toho zasvětili, budu moc rád. Tak ono potom jako asi nemá cenu jezdit na Phuket, když chceš jet jako za přírodou. Protože když jedeš jako... Jo, ono to Tajsko je strašně veliký. Máme většího cestovatele, nejsem já, co se týče jako Tajska, ale jako za mě můj názor je takový, že když chceš jako trénovat, tak ten Phuket je fajn, protože tam jako si můžeš vybrat jako z několika gymů, který je to máš blízko u sebe, no. Na 5 km². No, je to super, tam na tom skútru vlastně přejedeš to celý, ty jsi úplně jako to, úplně v klidu. Ale jinak co se týče cestování a poznávání ty kultury, tak bych asi jako na Phuket najel, no. To bych jako... To tam jako ideální to nakombinovat, protože vidět ten Phuket je pro mě super, jak na jak vysoký úrovni to tam všecko je. Jo. Ale pak jsem mrknul na ten sever, kde je to Tajsko. No, to bych chtěl. Mě třeba zajímalo, jak byl Masta, jak jsem koukal, že to tady měl taky. Tak jak byl u toho Buakava, tak on to má vlastně celou svoji vesnici už, jak jsem to pochopil. Teď asi jo, no. Už jako teď. To má se svýma dvouma Porschema nebo co.
tak tam bych se jako také třeba rád jako... Rozhodně, no, tam by se jako dlouho strávit nějaký čas. Ještě, to, no. Ještě furt. Bylo kafe takový... Ty si pojďme říct, že další náš podcast bude v Thajsku. Ale za mě... Ty vole, já jsem taky na to... Doufám, že bychom jich pár mohli udělat ještě do té doby, než to bude. No ne, pojďte fakt, tady ty hurákce jsou nejlepší, když si říct, prostě já jedem. Tak mám úplně na to tenky, vole. Na tebe, jako co, moc ne. Tam je teď ještě prekomplikovaný s tím, že tam přiletíš, tak musíš být týden v karanténě v nějakém jako státem vybraném hotelu, který je fakt docela drahej. Jako na ty... A nebo když si chceš zaplatit lepší, tak můžeš prý, jako, ale... No, lepší, no. No, že to je, no, že to no. Jako se zaplatíš lepší, ale musíš to opravdu vytopit, jako, že no, to je... No, ale jako i ten nejlevnější je relativně drahý, oni to mají nastavený takhle, že prostě, to, aby tam lítali bohatší lidi, když to řeknu. No, je to tak, no. No, že to jako trošku zkomplikovali. Kamoš tam má tři byty, ten Radek Jordák, ten náš parťák, zdravíme Jordáka, tak tam má vlastně nějaký tři byty na Pattaje, říkal právě, že jako když tam letíš, tak musíš 14 dní, to, bylo, to je tři měsíce, dva měsíce zpátky. 14 dní karanténa, a teď bych nekecal, že to stojí třeba na český, že to jde třeba 100 tisíc. No, a že prostě bez toho jako se nejdeš. No, to co ukazoval Masta, tak no, tvrdě, aplik to ukazoval, říkal, že nejlevnější varianta je 40 tisíc bátů, což je nějakých 30 tisíc korun na týden teď. Může být, no. Takže by to bylo na dva, je to šedé, takže může být. No, prostě drahý jako, no. Tak to nesmysl. No, pak to může být jak dlouho, že? Ale pak prodlouží víza na 3 měsíce a všichni dvakrát prodlouží na místě, bez toho bys musel vycestovat. Takže teď je vlastně dobrá doba tam je, když jsou trošku kačky, tak to není bude špatný nápad. No, ale zase co tam budeš dělat, no, ono tam jako není skoro nikdo. No, tak nějaký lidi tam jsou furt kvalitní. Tak to ale jsem, třeba co jsem... To mě by třeba lákalo, protože já čím jsem starší, tím jsem byl homofobnější. A předtím jsi byl jaký? Takže já jako kde, čím lidí, to je lepší. Jako. To chápu, zase na druhou stranu, tam, když, ne, ano, když se nejde zatrénovat, tak jo, když si chceš zatrénovat, tak je fajn tam mít nějaký lidi, který tě třeba tam dělají buď nějaký křoví, nebo ti dávají do držky. Ale jako teďka, co jsem koukal, tak třeba na Samui, tak tam je to úplně vylidněný. Hmm. Já jako vždycky jezdíme, jako jezdíme třeba na dva měsíce jednou ročně jako pryč s tou naší partou okolo Zdendyšvamberka, těch našich kámošů a s manželkou, tak teď jsme teda nebyli. To tam dodal, aby nedostal facáka. Yes. To stane stejně, že byla poslední. Samé zpráva, bo to je online. Je to online, jo? Takže teďka, co máme zprávy, tak jako ta Samu je úplně prázdná. A tam už to bylo jako, ale zase takový, jako, že až moc, že to nebylo moc Thajsko, protože tam máš třeba francouzskou restauraci, švédskou, no, všecko, no. Českou, slovenskou, víš, jako, že už je to takový jako pizzerie, Thajskou pizzerie, kurva, proč? Jo, herny, kasína, bordely dobrý, tak to je jasný. To byly vždycky, no. Ale prostě tohle to je de facto fáze tréninku. No tak odpočíváš, relax. Já to chápu, no, to je jasný. Jo? Jak to chápeš? Jasně. No takže to, takže jsem pro tam vyrazit, ale nevím, jestli blízkým půl roce, ty vole, tam jako no, to malý. No, teď asi úplně ne, no. A mě slíbí, že už dneska tam jsou fakt kvalitní trenéři úplně na všecko, že dřív jsem jezdil kvůli tajskýmu dřív, a tam mají super lidi na zem, na to MMA, to tak, no. I na klas... No to MMA tam přišlo strašně. No to úplně, ale na klasický box tam jdeš jako dobrý lidi. Ale to Thajsko bylo vždycky jako dobré, jako, akorát teda ne asi v těch provinciích, kde tam ne, tam byl čistě thajský, ale už i tam jakoby, jsou kvalitní lidi, no, a všecko. No. Protože Thajci byli vždycky jakoby, v těch, nevím, třetí, pátý místo na olympiádách, že to jo? A na světech. Jo. Ale to jako... Těch jakoby muších. Jako v boxu? No, muších, jo. Tak oni končí u těch 65. Já mám pocit, že plus 70 je těžká váha u nich, no tak něco, ne? Tak něco, no. To už jsou jenom holky tlustý a taxikáři, vole. Který zápasí s cizincem. Za pizzu. Za pizzu a za pivo. Přesně. A to ještě maximálně. Tak. No co ono. No takže každopádně do Thajska někdy určitě. No rád bych, to bych hrozně rád. Protože ty tam byla kamarádka Arleta Krauzová, taky vlastně profesionální mistrně světa boxu a teď kondiční trenérka, která připravuje vlastně Matuši Juráčka, Míru Brože i Vaška Mikuláška. Jsi vlastně potkal na tom oktagonu posledně. No, vlastně, tak super. Tak ta tam byla s nějakýma svýma kamarádama, byly tam asi tři neděle s Márou Hůlou a spoustu prostě fotek a videí právě z té přírody, protože já jako to centrum vyloženě, že bych jako musel na nějaký diskotéku nebo něco, já to moc nevyhledávám tohle, ale ta příroda by mě bavila. No. Takže jako jestli byste někdy šli, tak jeli, tak rád se připojím.
Jako, Ty jsi byl asi trénovat spíš na východ, jestli jsem dobře pochopil. A já jsem jako z toho boxu jsem asi jako procestoval to fakt hodně, si myslím. Že vy víte, jak to je, že někam přijdeš jako na zápas nebo něco z té země vidíš. Takže, ale jako jsem hrozně rád za to, co jsem zažil, kde jsem byl. A jako třeba jako Rusko bylo úplně super, jako musím říct. Tam, jako tam když nás, tam když jsme byli úplně v takovém zapadlém městě, kde nás pozval nějaký oligarcha, tyjo, tak to bylo fakt parádní. Tam jsme měli jako neskutečnýma kárama nás vozili, tyjo, počuli nám sněžní skútry a tohle, pak nevím, jestli bych tohleto úplně měl říkat, ale je to strašně moc dlouho, tak protože to neřeknu. Jeden večer po nějaký, bylo se po tom turnaji, se nepamatuju, tak přijeli asi 4 Cadillaky SK1 nový a říká, pojďte, půjdeme na večeři. Tak nás vzali, nás tam bylo víc samozřejmě, ale mě vzali jako jedinýho z těch zápasníků, ale tam tady ty místní mafoši nebo něco, bylo třeba 10 nebo něco, a jeli jsme asi 10 minut, 20 minut, a prvě nás vezou, ty vole, někde popravěj, ty vole, nebo něco, a ty všude sníh, že jo, teď najednou do lesa, a no, prvěli, ty vole, trenér byl v jiném autě, no, a teď jsme jeli třeba 10 minut lesem, a najednou jsme projeli pro jakou bránu a neskutečný luxusní barák, který byl vlastně obrovský, úplně nesmyslný kárek, a co to je, tyhle. A teď jsem tam, když jsme začali vystoupat, a oni mi říkali, no sem jezdí Putin, a říkám, co to kurva je, tyhle, tak jsme šli dovnitř. A dole bylo patro obrovský, kde sedělo třeba harem. No, 50 jako luxusních dam. No a pak jsme jeli domů, no, to celý. Tak jsem říkal, to je pěkný, jo, tohle jste mě domů, já na tohle nejsem. No. A tak to skončilo. Takže Hezky. To jsou vzpomínky na Rusko, a takhle jsem jako byl trénován. Docela dobrý příběh. Jo. Však věděk, bude smutná, já ti ho řeknu znovu. Tak jako procestoval jsem celou Evropu, svět, v Dubaji jsem boxoval, tam se nás pozvali šejkové, vymysleli turnaj o diamantový prsten a diamantový pás. Jeden ten prsten mám doma, ty v trezoru ještě. A to, že zoukrat, si nevím. No, zajímavý to bylo. Masakr, to je. Jsem přijdu těch velkých jmen, tak jsem koupil ten tvůj boxerek, kde je 38 zápasů, něco takového, myslím. Každopádně jeden zápasů byl Čisora, co jich zápasil s Usykem. Hmm. Koukali jste na to? Ten byl na chatě. já jsem byl na chatě, měl jsem online komentář, protože jsem mu psal, dělej, jaký to je kolo. A on mi vždycky psal takový nesmyslný zprávy, jakože... Já jsem koukal, sorry. No, to bylo... Hele, je dobré, ale myslím si, že bude horší. Já jako prdele, o čem píšete, vole? Jak mu píšu, kdo, a ty napíše třeba, 7. kolo je to dobrý. A já říkám, kdo ale, ty vole? Vždycky jsem fanděl Jusikovi, to je zdat jasný, ne? Ale nebylo to zase tak jako evidentní. Jo, já jsem potom na to koukal. A jako bylo to víc než rovnaný. Nečekal jsem to absolutně. Já jsem čekal, že vyhraje před limitem, anebo možná jako jednoznačně na body jsem čekal, že vyhraje Usyk. No, já jsem taky čekal, že buďte Čisora ho jakoby zatluče třeba do třetího kola, a jakmile to přetáhne třeba přes šestý, takže půjde do prdele, ale jako byl nebezpečný ty vole, že konce. A byl fakt veliký teda. A se týče Čisory, tak třeba musím říct můj osobní jako dojem, že zápas to už neřeším, to je jasně jedno, ale jako potom, když jsme spolu kecali i předtím, strašně fajn kluk. Normálně, zápas by si taky mohl, jako... No, jako, hele, vlastně dvakrát jsem ho naulil, jednou byl skoro na prdeli, no, a pak jsem prohrál jsem ve třetí, myslím. Já si pamatuju, jak já hule zezadu, to je jediné. Tak, a pak jsem zase po nějakým háku, nebo něco jsem přepát, a on mi zezadu dal palice, ale já jsem mojemu chukraču, jsem se otočil, a vidím, jak mě odmávává rozhodčí. Říkali tvý kámoš, že jsi utíkal tenkrát, že jsi odešel prostě. Jo, odešel z ringu, normálně. Já jsem zahodil rukavici. On tě chtěl jenom zastavit. Ne, ale pravda, jako já jsem byl fyzicky hotovej a on taky. A vím, že by to ve čtvrtém nebo pátém kole skončilo, buď by padnul on nebo já, no, ale super zkušenost, a takhle to zkrátka mělo být, takže úplně po. Masakr, ty, bez dobrý. Jo, že třeba ten nějaký třetí, čtvrtý kolo, něco takového. Něco takový, jo. A musím říct, že třeba ten jsem, jako... To jsi ještě měl nějakou fízu. Ty nebyl, byl hotovej, fakt, byl jo. Hotovej. Byl funil, to úplně vajzlu, to játra taky. Ale fakt, kdy to čtvrtý, pátý kolo by končilo, buď by hrál on nebo já, ale prostě takhle to mělo být, nazdar. A právě to veřejné mínění o tom, či se jaký jde hovado, vole, grázl, všechno tohle. Jasně, prezentuje. A třeba Kličko, protože já jsem měl tu možnost být 3 neděle s Kličkem trénovat, on si mě vybral, abych s ním spároval.
A moje osobní zkušenost, jak mě zjistí, prostě tak říkáme, že to spoustu lidem nebe líbit, ale moje osobní zkušenost prostě, že Kličko je nabystrovaný pitomec a čistá byl normální kluk skromný. To je prostě to je můj názor. No. V té přípravě na ten zápas Usyk Chisora, tak oni udali tu promo jakoby na ten zápas, oni se hrozně hlásili, ale fakt je vtipně. Jo. Prostě dělali prdel. To bylo dobrý. To bylo fakt, mi se jako hrozně líbilo. Mm. Pak mu ještě přinesli nějaký ty hamburger nebo něco. Bylo to jako hrozně super. Bude fajn. V kontrastu s tím MMA, kde se všichni hrozně hejtějí, tak tady to bylo jako mega kamarádský. A když to bylo, když se popichovali, tak to mělo jako fajnou atmosféru. Je to business, no. Ale bohužel je to pořád, no jasně. Bohužel ten box je prostě pořád někde jako jinde, no. To je. I když jako tyhle zápasy jsou jako furt někde jako docela vysoko a ty sumy jsou docela astronomický, ale rozhodně to nepřitáhne už tolik lidí jako... Jako takhle, nekoukám tolik lidí, ale furt ty prachy jsou tam jako velikánský. Otázka je straný toho organizací toho boxu, nebo jestli to ještě drží ta tradice. Jak oni to dělali, když oni to dělali zase někde u toho, jak se jmenuje ten Mark na zahradě, jako se ty v tom baráku, rozumíš, jak uděláš takovýhle přenos s takovýhlem objemem prostě vejplat, ty vole, v baráku na zahradě. To Pepe Juic je, tam lítají obrovské peníze. Jasně, ale stejně, jo, je to prostě masakr. No to je, co se o tom bavili, jako, že prostě přes to pay-per-view jako zaplatíš něco, ale prostě rozhodně... Ale to oni jdou v objemech, o kterých se nám ani nezdá, to si myslím, že prostě... A za první tam to není jako u nás $10, tam je to $50-100 a ty lidi si to koupí. Ty zničení no, jeří nemůžou. Ale já jim to přeju, jenom říkám, že prostě teďka třeba i vím, že kleslo, UFC taky čekalo, že teďka ten poslední zápas Khabiba bude prostě úplně šíleně ty vole našláplej, že to vlastně přetáhne počet pay-per-view Khabib Conor. Mm-hmm. A bylo to někde na třetině. Nedalo, no oni to hodně sváděli na to, že to udělali vlastně v ruském čase. Že to nešlo v Americe večer, ale že to šlo přes den. Že jako to na to má jako si podíval, že vlastně na to, že to šlo jakoby no, špatným jako, čase, tak vlastně tak dobrý. Tak v tom případě to nebyl tak zajímavý zápas, že ty lidi prostě nestali, jo, nebo prostě neměli čas. Oni byli dvě odpoledne podle mě v Americe, že jako takový fakt nešikovnej čas no, pro ně. No. Tam stejně mají hovno co dělat. Stejně jsme zavřený všichni, že jo? Před volbama, ty vole. No, takže to bych jako, nevím, no. Myslím si, že to, i když zase je pravda, že z toho Ruska prej to nenakoupilo tolik lidí, ale pak zase, když to dali na YouTube, tak to najednou z ničeho nic to vidělo tyhle 100 milionů lidí, tyhle. Tak rusátí možná nastreamovali všeli, jak oni umějí. Je to dost možný, že si to tam přeposlali. Američani jsou zvyklí platit, ale rusátí bylo opatrnější. Nakoupili si to přenosů a rozposlali to přes satelity do celého Ruska, tyhle. Chápu. Co si budu povědět? Přesně, pak jsem dělej bez nic, tyhle. Tady udělat nebudem, tyhle. Musíhal bys to všem, tyhle. A já tady taky, no. To je fantastické. Ještě jako z poslední době jsme si psali okolo toho zápasu Dave Leduc a Cyrus Washington jo, v tom Latvii. Viděl jsi to? Viděl jsem jenom záznam už. Já taky záznam. Viděl jsem to, ale jako moc mě to jako nepřekvapilo, no. Jako to zase stejná písnička, on je prostě dobrý. On je prostě dobrý, no. Takový jako fakt hrozně nehezký styl vlastně, ale strašně funkční. Strašně funkční a tvrdý kostnatý, prostě je to král, no. Tam se nedá se zvítit, vole to. Má kostnatou hlavu, lokty dlouhý, kolena strašně dlouhý, no. Je to prostě... Takový pavouk a na tohle to úplně funguje, no. A čumě se mi teda, že to bylo jako v kleci, no. To udělali schválně, no, zase by to jako zvedli. Aby to a zase bylo o něco zajímavější, no. Ale líbí se mi to víc v tom ringu. No, má to, jako drží to trošku tu tradici víc, jo, no. Ten barský box je, líbí se mi to víc v tom ringu, je to takový, tyhle, jako takový surovější, přestože klec je klec, no, ale tohle se mi víc líbí jako v tom to je jako jezdčí. Ten jeho příběh toho Dave Leduca, on údajně, když šel první lapej zápas, tak měl asi jenom 3 nebo 4 tajský boxy za sebou. A vlastně pak zalhali, že má mnohem víc zápas, aby ho teda vlastně na ten barmský vůbec postavili. Mm. A od té doby se mu jako hrozně dařilo, jim to sedlo a vystřelil pak jako kráva. No. Mm. Takovýhle příběh ve lhání jsem zažil tenkrát. Míra Šafra, abych nekecal, jestli to byl Míra Šafra nebo brácha, Kuba, jeli někam na mistrovství Evropy do Španělska. A tenkrát mu snad nalhali, že jde s nějakým úplným debilem, ale prosím tě, nic. A zrovna Šafru tam vychválili, že prostě má za sebou divné stovky zápasů. Macháček tam prostě přijal, ale to je můj nejlepší borec, to je jeden z nejlepších, který je schopný zápasit s kýmkoliv, což byla pravda. Jo, akorát, že a v té hlavě to měl tak, jako, že vlastně to bylo de facto úplně fuk. A nastoupil tam proti nějakému šampionovi Španělska, dostával mel, tu babu porazil.
a vyhrál jako titul mistra Evropy. A když jeli teda domů, rozbitej, rypák takhle za rohem, tak on říkal, víš, kdo to byl? Tak mu to řekli, že měl sebou asi, nevím, 130 zápasů. Což, a úplně se celý rozsypal. Takže říkal, proč jste mi to neřekli? No, protože by si doplatek teď. No, ale já jsem... No, asi to bylo lepší, no. Možná lepší nevěděl občas. Ale já jsem to teda viděl, jenom jsem jako zase nějaký sestřih. A zápas vůbec, ono je to teda 20 let zpátky. No. Ale zápas úplně skvělej, tyvo, od začátku do konce 5x3 minuty, to bylo ještě jako, nebylo to 3x3 plus 2. Rovnou 5x3 a tyvo, je štípačka strašná teda. Nice. No, to je prostě ta psychika, no. Když někdo neřekne, vole, to, co nepotřebuješ vidět v tu dobu. Jakože máš hráče, na který vyhrál všechno na kávu. No, tak jako to je. Zde je dobrý kauč. Potřeba jsem to vědět. Zděnda je výborný, mě hrozně baví ten moravský přízvuk. Toto je tradiční vesnický pičus. Jo, jo. Vždycky začne tyhle ty hovna. Cip. Tento cip. To je skvělý. To je skvělý. Byl jaká na mých narozeninách, to bylo, jak jsem měl narozeninu, mě se narodil dítě. A dáreček, no dostal jsem dáreček tohohle dárečka narozkám, že jsem narodil ve stejný den jako jsi říct, proč dáreček, aby to pochopili lidi? No protože to dáreček, jakože to je boží dár na moje narozeniny. Dostal jsem prostě dárek od mojí paní, ale jakože už bylo rozmyšlený 3 měsíce, 4 měsíce předem, že to bude dárek. Aha. A my jsme nevěděli, že to, jako termín byl 17.9. a mám 27. A ono to fakt vyšlo na 27. Takže jako, dárek je dárek. Přirozeně je to dárek, ty vole. Takže dárek, dárek. No a dárek, Míša mi udělala, týden potom udělala jakoby narozeninovou party, takový překvapení, já jsem vůbec nevěděl, říkal, hele pojď, jdem se tady projít, jenom půjdem s malým, tak jsme šli vlastně týden po porodu, jsme se šli projít po proseku, jenom dvě do prdele, proč po proseku, ty vole, tady na proseku je jakový park, říkám, no tady je park, jenom se projdeme, tady víš, jak to je tady hezký toho, říkám, tak jo. Ale jenom tam je nějaký ksichty rebelní, říkám, ty vole, tady je kůžela, co tady dělá kůžela, ty vole, z Karlových varů na proseku. A teď mi to pomaličku začalo svakat ty všechny věci, jako co mi tam jako pomalinku už ten během toho týdne jako něco míšat. To se nezdálo tady a tady. Kam, ty vole, hele, tohle něco někde je chyba, ty vole. Pojď, vůbec to neřeš. Tak jsem prošel, no tam tyhle ty buzeranti, jich tam bylo asi 60 lidí tam bylo, včetně Zdenka, to byly z Moravy, ty vole, až z Ukrajiny přijel. Výborný. No, zůstal s náma až do rána, ty vole. On to se umí. To on, jako, to on umí dobře, no. To tam za pilku tomu jde. Je fakt, to jste byl tenkrát s náma taky na ty jeho, v ty jeho s těma lyžema? Ty vole, no vlastně no. S lyžema. To jsme byli vlastně dvakrát, jsem byl jednou na nějakém tom hotelu, dřevěným. To byl tam byly ty lyže, podle mě. Tam byly lyže. A pak jsem byl vlastně ještě jednou a tam byl ještě, tam byl Kuča. To tam vlastně já jsem nebyl vždycky, jako to určitě ne. To bylo vlastně, to byly jeho nějaký 40. A tam byl Kuča, tam byl ještě Radek Vančura, ještě před první érou. A to bylo taky dobrý, ty vole. To bylo tam za to tahal jako velmi, ty vole. Jo, jo. To je jako ty moraváci jsou divoký. To se nezapřou, no. Ne. Jenom pak se jim to hůře jako přemýšlí v tom zápase asi, no. No. Že si říkají, hele, všichni mají takovou psychiku jako my. A jako je fakt, že mě to teda nikdy nevadilo, jako jsem věděl nebo neviděl, co umí nebo neumí, jako to je... To je jako s tím Vemolou, no, jak na mě vysílal permoníky, jak říkal Landa, ty vole. Nebo přesně ví, co dělá. On ti přesně říká to, co ty chceš, aby to co ty bys si měl myslet. No, to vůbec nevím, a mi to jedno. To si jenom myslíš. A je pravda, že samozřejmě jako, když jsem usínal třeba kolikrát, tak jsem si říkal, ty vole, co když mě hodí? Víš, a Landa říká, a přesně, a tohle to musí úplně vymazat. Co když tě hodí, dobrý, tak, ale pak jako na tě nepřemýšlej. Ty víš, co máš dělat, ale prostě nerozmazávej si to v té hlavě. Změnil nedávno Luboše Šudu, který šel zápas s Atilou. Jo, to si taky pamatuju, ten jeho armbar. No, on dostal armbar potom. A říká, no, já jsem byl asi 5 tréninků země a to jsem neměl dělat. No. Protože jsem věděl, čeho se bojím. Jo, kdybych tam šel rovnou vlastně jako boxer, tak bych ho prostě zkusil praštit a no. Myslím, že by to bylo lepší. Přesně, no asi no. Jo, asi jo, no. No, že jako, když to je fakt málo, tak to vlastně spíš bojíš, no. Tak ty jsi měl taky nějaký zápas MMA, ne? Ne, neměl. Ne? Já si pamatuju matně, že... Jo, asi jo, a jako dneska, když to vemu, tak to samý, když tam prostě vlítnul na hovado, ty vole, no. tak by to bylo lepší, když řekl jsem si, tak ty zlaby mě nehodil, tohle dáme, no. Tak mi udělal Vánočku na noze, vole, no. Ale...
Ale nevíš, jak to, víš, jako, a co mám, jako, proč mi to děláš? Já jsem nevěděl, já, vole. A je vlastně by vysel na noze a já zde koukám, jak to jako dělat. Proč to dělat, ty vole, jako, proč? Bojovat, ty vole, já chci proštit. Já si chci dodržet, přesně, já chci udeřit, ty vole. Žádný takový. Ne, já si říct, že tohle se mi jako líbí, že my jako promotáři. Jako my všech zemí. Promotáři všech zemí, vole, spojte se. Že jako my jako promotéři MMA organizace, jakože vlastně oba dva máme do toho co kecat, protože víme, jaký to je. No, nechci tady jako nějak povyšovat nad někým jiným, ale prostě to tak je, no, že víme, o čem mluvíme. A když těm klukům jakoby chceme dát jako zápas a chceme jim dát jako něco navíc, tak já vím, jaký pro mě je, když dostanu možnost jít někam si zatrénovat. Jo? To, že jsme dali klukům možnost, do Chorvatska se taky nemůže teda, ale takovou tu možnost, co svět neviděl, zatrénovat si prostě v American Top Teamu, kde trénuje prostě Rakic, zápasník UFC, těžká váha. Že jo, tak a spoustu dalších, je tam ten Ivan Erslan, zápasí na KSV, prostě příští víkend, a další, prostě tak ty vole, to je něco, úplně stojí husí kůže, když si vzpomínám to, jak tam jsem a jak mě všichni tam mlátili a je to prostě úplně skvělý zážitek, jakoby bej v Záhřebu, v tom American Top Teamu, mezi těma hvězdama, ty vole, vlastně UFC a prostě fakt je to dobrý, jo. Rozhodně. Takže jako my víme, co těm klukům udělá dobře. Ať se jim to třeba líbí nebo ne, protože... Tak když to stojí husí kůže. Stojí husí kůže. Chvíli se mi tam taky... Ale vzpomínáš na to v dobrým, ne? To je trudný. No to určitě, no, jasně, že jo. Právě. Já tam byl třeba, dohromady jsem tam byl třeba měsíc a půl, no, když to jakoby rozvinul na ty kempy. A vždycky jsem byl jako strašně spokojený. Jo. My se tam starali, jako víš, jako tím, že tam mám nějaký jako dobrý, jako za prvý kamarádi tam trénujou, za druhý je tam spoustu zápasníků, kámošů a vždycky se ke mně chovali tak, jako třeba jako v Tigru ne. V Tigru přijedeš čas jeden jako... Tam je těch lidí fakt jako moc. Tam hodně. Jo, takže jestli se tím mají věnovat, tak se to musíš jako připlatit. Tady přijedeš a přesně víš, co ti, přesně si řekneš, jakoby, co by si chtěl. A nebo řekneš, s kým jdeš, a když řeknu, no, já jdu s Kinclem, no jasně, to my připravíme. No a přesně ti připravili plán, jako na 3 týdny ti to rozepsali a bylo to úplně skvělý. A tam mají jako skvělý wrestlery, skvělý zemaře, skvělý boxery, skvělý postojaře, fakt jako skvělý kondičáky. No, to fakt musím říct, že jako dobrý. Tak když se podíváš na KSV Fight Card, tak jsou tam vlastně tři fighteři z toho ze Záhřebu. Jo, tam je vlastně ten Barrio, ten jde s Legierským, se šampionem Octagonu, tak jde vlastně, zápas v 70, myslím. Pak je tam ten Ivan Erslan, ten jde s Narkunem, jo, což je taky debilita, s ním jsem měl zápasit já. To mi tenkrát Andrej, vole, domluvil výborný zápas. Říkám, Andrej, co jsem ti udělal, ty vole? No, domluvil jsem ti super zápas, vole, tady s tím Narkunem. A já, proč, ty vole? A on měl tenkrát 11-2, asi jo. Říkám, hele, vypadám jak idiot, že potřebuji se nechat popravit tady od toho blázna, ty vole. Tak nakonec to nedopadlo teda, no. Ale to ano. A pak tam je vlastně ještě jeden, to bych si taky nespomněl to jméno, a to nechme být. No prostě mají tam 3 zápasníky ze Záhřebu, což mi přijde jako fajn na hlavní kartě KSV, jako to je to samo o sobě. Zrovna jako... včera, no, jsme, jak jsme kecali, jak jsme říkali, že až se to trošku rozvolní, tak jsem já Petra poprosil, že bychom tam jeli taky na týden třeba. Nějaký ty techniky si posvědět, že jako trénuju taky kluky, že jo, s MMA, tak bych taky se být do toho chtěl dostat. Petr mi samozřejmě občas radí, občas nějaký trénink uděláme, ale chtěl bych taky zažít, jako jaký ty pořádný techniky tam to a nástupy. Je to trošku jiný a tak sám víš, že jde to hrozně nahoru. No, jako trénink se musíš už dělávat, no, je to tak? Je to tak? No, máš jako zažitý nějaký věci a ono to je všechno, už je to jako jinde. No, to je... už je o krok dál, nic nějaká varianta, nebo se úplně prostě nechala bejt. Já mám jako naučený nějaký věci na té zemi nahoře a všechno se to posouvá jakoby úplně jako jenom. Jo. No, takže furt je potřeba se vzdělávat. No. Já jsem měl tenkrát na tom kempu, co si pořádal vlastně ve spolupráci s tím týmem, a to bylo super, to mě bylo. Ale super, oni se právě furt jakoby ví, protože jim se tam točí ty lidi, oni zajímají, lítají jakoby z Ameriky. Takže se přitáhnou nový věci nějaký. Přesně tak. A oni i lítají kluci jakoby do Ameriky a učí se, jak učit. Jo, takže tam je jakoby, fakt je tam výborný to, že oni vědí, jak to těm lidem mají vysvětlovat, tak aby to opravdu jako pochopili. A to je úplně, hele, pro mě jako... Já jsem si myslel, když jsem tam jel, že jakoby umím hodně. Ale tam vlastně, když oni mi vysvětlovali všechno od základu, ale to byly takové jako hlouposti, jakože třeba rozcvička už byla v podstatě napasovaná na to, co půjdem potom.
ta rozcvička, ne že by ti předzahřála různý, jakoby, nebo předunavila nějaký svaly, ale děláš tam různé techniky, takový jakoby rozhybávací, přímo do toho pohybu, který budeš potřebovat za chvíli. Jo, což ty vole, pro mě bylo úplně jako novinka, protože tady to nikdo nedělal. Zahřej se, uděj si z toho angličáku, vole, a dělej jedem. Old school, klasicky. No a tady přesně víš, jako zahřej se, vole, s gymnastickou rozcvičku, plus nějaký prvky toho, co prostě pak budeš dělat armáry, vole, tak si tam prostě budeš jako hejbat nějaký ty ABčka, tohle. To jsem tady prostě jako někde viděl. Jo, fakt je to dobrá zkušenost, no. Uvidíš. Jak tobě se trénují MMA zápasníci v porovnání s boxerama? Ale já asi možná tím naseru spoustu jako příznivců klasického boxu, ale mě to baví asi víc. Mě to jako box samozřejmě super, pořád trénuji nějaký lidi samozřejmě z boxu, ale strašně baví se učit ty nové věci, vymýšlet taktiku, objevovat i vlastně nové věci s pomocí těma klukama. Strašně mi to baví. No. Teď vlastně připravuju, že Vaška Mikuláška, Matuši Juráčka, Míru Brože, pomáháme klukům s RPG, vlastně celý TKBC, Petr taky. Takže je to super zkušenost a strašně mi to baví a chtěl bych se tady tím směrem jako posouvat, protože baví mi to víc, než jako třeba se věnovat jako profesionálnímu boxerovi, tak mi to prostě baví víc tohle. No. Nevím, jestli je správně, že to říkám, ale je to tak. Je to tak, no. Jak je na to Mikulášek na Karlose? Naprosto skvěle. Tak jako asi tady nebudu říkat nějaký taktiky, co vymýšlíme a podobně, ale jediný, co můžu za sebe říct. Že mu chytne nohu a opáčí ho, hodí ho. No. Ty jsi to řekl nás, ale. To pak vypíváme. Tak udělal strašnou cestu, když jsme se s ním začali, Petr vlastně s ním začal první pracovat, tak když jsme s ním začali pracovat, tak prostě byl to klasický bitkař. Už je to sportovec. Ano. Podařilo se znám udělat z něj sportovce, který nějak přemýšlí a mně se líbí to, že on třeba nějaký pohyb udělal, který jsme mu řekli, úder, pohyb nebo obranu, co mu by dělal, ale neměl to za vlastní. A nám se podařilo za těch pár měsíců, že ten pohyb, který po něm chceme, tak už je jeho vlastní. A on už vlastně změnil vlastně přemýšlení toho pohybu, a což jsem strašně rád. A je mi vlastně úplně jedno, jestli Vašek vyhraje, prohraje, protože pro mě to bude furt stejný Vašek, ale už to, jakou cestu on teď udělal. Změnil jsem mu život úplně. Ano. Přemýšlení, my jsme nám se podařilo mu jako trošku ty priority přeházet. Jo, on si sám dokázal, že něco skutečně chce a půjde si za určitou technikou, že to jde. Není to jenom tě napálím a tohle. A to je super, a to udělal strašný krok. Já vím, že pro lidi to tak nebude, že ho třeba někteří nemají rádi, ale já vím, že tady ten krok tomu klukovi pomůže i v životě. Že si uvědomil, jako, čeho je schopen udělat, že když si něco řekne, tak si zatím půjde, že je schopen změnit svoje myšlení a svůj pohyb. A to je hrozná výhra. A je mi vlastně úplně opravdu, jestli s ním vyhraje nebo prohraje. Já vím, že ten kluk udělal super cestu a jsem za to rád. No. Paráda. No a pojďme na Street Fighter. No. Teď už teda uzavřený, když jsme se museli poprvé, tak ještě něco uzavřený. Zbývalo. Teď už jako uzavřený. Jaký byl ten camp? Už jste tam byli, ne? Určitě, no. Asi tak. Ale my jsme nadšený, nám se to, musím říct, že se nám to povedlo jako skvěle, protože vlastně ať už to byl první nebo druhý turnaj, když jsme dělali, když se vrátím jakoby k velkému turnaji, který byl vlastně v březnu, tak jsme měli 6.3. jsme měli turnaj. 9.3. se vlastně všechno zavřelo, jo, a začala karanténa číslo 1. Teďka jsme uzavřeli 25.10. jsme uzavřeli Street Fightera. Víceméně jsme tomu byli nuceni zkrátit o jeden event, protože tam zase docházelo k nějakým kolizím s pořadama na U2 TV a i ty kluci někteří byli jako nemocní nebo se báli. No, nebo už jsme věděli, že připravili vládní řízení. A už jsme tušili, že prostě to by to taky mohl být problém, že bychom to nedokončili. Tak jsme to víceméně odbavili v tom jednom posledním eventu a připravili jsme to na to, že ty finále uděláme teda ten jeden event. No, povedlo se a de facto za týden, 10 dní, za týden vlastně všechno uzavřený, týden potom už bylo všechno uzavřený. Takže nesmíte přestávat dělat zápasy, protože vždycky, když s tím přestanete, tak přijde vám na řízení. To my vůbec... Naopak, vždycky, když Iron Fighter něco udělá, tak bude karanténa. Aha, to si... Já nepřehodil úplně hezky tu smyčku. Ne, no,
Každopádně my se rozhodně nevzdáváme a rozhodně nejsme takový, že bychom to jakoby se snažili nějak jako ututlat nebo ukončit vůbec. My prostě jaka čekáme na to, máme v plánu ten Best of Street Fighter. Jasně, že to zůstává v programu jako plánovaná věc. Tam je všechno rozběhlý, tam jsou partneři, tam je prostor, tam jsou zápasy, všechno vlastně jenom čekáme na to, co vlastně tady se bude moc nebo nebude moc dělat, jo. A blbý je to, že nikdo neví. Jo, protože jako my nemáme na to asi takový koule, jako má třeba někdo jiný, že řekne, hele, za měsíc to uděláme v Maďarsku, protože to zase jako na to, jako nemáme proč vyhazovat ty prachy. No, to se rozpočet jako... Proč? Jo, my si radši počkáme, ty kluci stejně teďka ve finále nebo doteďka nemohli trénovat, no. Jo, ani teďka pořádně nemůžou. Přesně, jsou profící, že jo, takže... Přesně tak, jo, takže většina z těch lidí jako ani teďka pořádně trénovat nemůže, venku si moc už jako nezatrénuje, když jako dobrý, no, ale... Něco naběháš možná, tak, no, ale s nimi zápasíte. Žádný techniky asi moc jako nepůjdeš, takže jsme rozumní a čekáme na to, než se trošičku jako něco umoudří a ty zákonodárci moudří nám řeknou, můžete. Tak je potřeba se asi uvědomit životní priority, protože jestli ty kluci všichni, co tam byli, tak mají svoje zaměstnání, všichni pracují. A jestliže 80% z nich teď třeba nemohlo pracovat, a skutečně víme sami, že ty kluci okolo nás řešili existenční problémy typu, že týden žrali špagety. Protože ne, jako já vím, bylo to debilní, ale fakt to tak prostě bylo. Tak asi těžko teď prostě po tomhle tom tak se nerozeběhne do zápasu. Musí si nejdřív zajistit nějaký ten zázemí komfort, že jo? A pak můžeme něco taky udělat, takže ty priority jsou taky důležitý a nemyslím si, že pro život je nejdůležitější, jo, dělat gala večer nebo jít zápasy, že jo. Určitě ne, tak jako rozhodně bych to nějak jako neházel do žita, prostě chceme dělat zápasy, no, určitě, ty kluci, to jako... ty kluky to baví, že jo, tak sám jako trenér víš moc dobře, proč to ty kluci dělají, protože je to baví, nikdo z nich to nedělá úplně pro prachy, protože to jako nejde. A proto to chceme dělat, protože nás to taky baví, dělat to těm klukům jako radost, a aby si někde jako zazápasili, ale nemá to cenu lámat přes koleno, když vidím, jako, že teďka ty kluci fakt třeba, jako ne, že by neměli co žrát, ale nejsou na to úplně dobře. No, já mám jako spoustu, my s Ondrou máme sekuritku, že jo, agenturu, a hodně těch kluků chodí za náma a fakt, ne, že by brečeli, ale nemáte nějakou práci? Hodilo by se. No, ale máme jako nic velkého, asi bychom tě tam normálně nedali, ale oni jdou za 105 korun prostě pracovat na hodinu. Jasně. Stát, jo, buď na krám nebo někam do skladu. A prostě bohužel to tak je, protože oni fakt nemají prachy. Jo, a ta doba je fakt teda na hovno. No, to se nikdo úplně nedomýšlí, že to je jako dobrý opatření, že jsme se báli, ono to není tak horký, ale zabiješ tohle to všechno. Já říkám, že prostě opatření, a to nejen bojový sporty, že když opatření, tak je pravda, že 14 dní nebo 3 dní vydržíme bez točeného piva, bez jídla. Souhlasím, jasně, takhle se to dá sfouknout, ale já vidím tyhle servírku samoživitelku, která má doma dvě děti, vole, chcípá. No, to je prostě, to je takovýhle samoživitelek a samoživitelů je samozřejmě víc, jo. No, to je jako, že to, že ty podnikatelé přežijou nějakou dobu, OK, ale pak je tam opravdu spoustu jejich zaměstnanců, no, který jsou jako v prdeli, jsou závislí. Jo, my třeba teďka mám jednoho, nebudu ho jmenovat, aby se ho nějak jako neschodil, ale jeden člověk, který dělal manažera v jedné restauraci, kde bral 80 tisíc, tak dělá za 105 korun na skladě. Protože prostě jsem musel přizpůsobit. Teď akorát jdeme od našeho kamaráda společného, který má dvě hospody, a aby nějak prostě v Ronce dokáže hezky přizpůsobit situaci, tak aby uživil ty lidi a vlastně něco dělal, no tak rychle hospody předělal na vlastně spedici, vzal nějaký auta a v hospodách má normálně sklad balíků, rozváží balíky. Ale super, jako takovou dlu. No úplně, to je jako úplně super. To taky jsem málo kdy viděl a snad jenom v Číně, než vlastně... Taky klobouk dolů, že nám dneska uvořila, najedli jsme se jako lidi. Číňani jsou schopni udělat vlastně z továrny na auta, já nevím, továrnu na textil. Takhle. Takhle. No. Jako, fakt jako do hodin. To je prostě neuvěřitelný. No, tak tohle více mi udělal Honza. No. Jako u mě se přizpůsobit době je potřeba, to jako jo, ale ona ta doba není tak
špatné, jak nám říkají o pocit prostě, no. To je to, co mě na tom jako tak to nějak no, znepokojuje. Jo, jasně, že ne, tak to počkej, to já jako, já na to mám úplně jasně. Musíme se dostat, ale, aha, nechtěli. Ale můžeme. Ne, ne, tak jako to je jsem jasný, že víme, že ten covid jako žádný paseky nedělá, ale 10x, 100x tolik větší paseku, kde dělají nesmyslný vládní nařízení. Jo, to, vlastně, to já řeknu na celou hubu, je to tak. Vlastně, no, je to tak, no, bohužel, jako asi my si můžeme tušit, jako proč to je, proč to jako vzniká. A proč nás takhle omezujou, jo, asi nás potřebují někam jako zahnat a buďte v klidu. Ale hele, já si myslím, jsem toho názoru, i můj jakoby doktor, kamarád jeden, pan doktor Vojáček, tvrdí, že prostě stejně největší odolnosti zařídí psychická pohoda. Pokud seš dennodenně pod tlakem z těch médií, vycípnete mrazáky, mrtvoly, proč ty vole, tak prostě ty vole nemůžeš být v klidu. Jestliže pak dostaneš rýmu a běžíš na ten test, vole, který pojišťovnou nebo tebe stojí 1700 korun a vyrábí je tady jedna firma, tak někde je tady jako problém. Jo? Pak samozřejmě musíš mít druhý a teďka nejde, že musíš vytrasovat ještě přes hygienu tyhle ostatní lidi, se kterými jsi se potkal. A co potom? No nic, ten člověk dostane další peníze od pojišťovny za to, že bude dalších 10 testů. Hurá, já se na ty lidi jako způsobem nezlobím, že to takhle nebo, protože... Nebo, že za to nemůžou. Přesně, že my třeba tady jsme schopni se podívat za informace, my jsme schopni si dohledat nějaké informace, aby jsme si udělali ucelený názor. Ale tamhle paní Krochtáčková v Sedlčanech, která prostě, vole, je to tak, která prostě večer zapne zprávy, je to jediný zdroj informací. Vlastně. Kde prostě jí naskočí nesmyslný číslo, měli vycucený z prstů, tak se bojí, nebo se to také. No jo, no to je pravda, to mi volá vždycky moje máma a říká, hele, podívej se, ty jsi zrovna teďka, ty jsi byli v Jeseníkách. Ty jsi v Jeseníkách, teď tam to je celý červený, tam všichni umírají. Ano, já vím, proto jsem tady máma. A tam všichni bez roušek, nic neje, všichni na vleku, nikdo, všechno jezdilo. Jenom řeknu ještě třeba pro obrázek, já jsem se jako aktivně podílel na nějakých protestech a podobně, ale řekl jsem vlastně, že kdykoliv, kamkoliv půjdu pomoct do nějaké nemocnice nebo něco, protože nás tady denodenně straší, teď už ne, protože už to je evidentní, ale kolaps zdravotnictví a nestíhej a podobné věci, tak jsem svůj slib dodržel a hlásil jsem se do 5 nemocnic, kde jsem i telefonoval, i jsem poslal maily, odevšať úplně stejná odpověď, že mají absolutně plno, že nikoho nepotřebujou, z každé nemocnice. Pak jsem i osobně chtěl do Benešovské nemocnice, kde jsem přímo s paní mluvil, která má na starosti tady ty věci, a tam mi řekla, já mě to teď nezajímá, jestli máte zájem o nějakou práci, zavolejte příští týden. Tak jo, takže jenom prostě nás tady jenom straší a já bych fakt bych chtěl pomoct, jako to opravdu jo, Petr prostě mě zná, že bych fakt šel pomoct. Já si říkáš, že jsi pozitivní, ale. No, to je pravda, no. Člověk musí být pozitivní od základu, tak prostě. Dobrý, že vlastně ještě vlastně loni, protože rok 2019 přece všechny takové ty psychologické ty knížky a tohle, ty materiály, říkali, vyhýbejte se negativním lidem. Ty pozitivní. A dneska, vyhýbejte se těm pozitivní. A buďte negativní. A buďte negativní, no, prosím. Jo. Takže to nevím, jestli to je správný téma pro tohle, ale myslím, že to je správný si říct, že prostě... Já jsem si sám říkal právě, že nebudu nijak aktivní, stejně nic neoblivním, ale když si tohle to řekne každý, tak fakt člověk nic neoblivní, no. Takže doufám, že se mi podařilo rozumnýma argumentama někomu aspoň ne zvrátit na to názor, ale podívat se na to reálně. No. Myslím, že ne, ale myslím si, že by se to do budoucna určitě mělo nějak řešit a připravujeme nějakou takovou věc s Danem Landou. A doufejme, že to chytne pár jakoby rozumných lidí, nebude to žádný blázinec, jo, žádný prostě vystupování, demonstrování, ale normální, nechci říct politická agitace, ale informační agitace. Dá se říct. Jo, bude takový bude to takový přátelský TikTok. Přátelský posezení a v podstatě napravování těch informačních jako toků, dezinformací, jo, protože Dan Landa, ať už ho má zaškatulkovaný každý jakkoliv, tak pro boha není to tak, jak si všichni ostatní ty mladí myslej. To jsem nastupoval s Danem Landou vždycky a třeba mojí manželky segra mi říká, proč jsi nastupoval s tím náckem? S jakým, pro boha, ty vole? Co? Já už to mám dávno za sebou. A no, ten Landa ne. Počkej, Landa nebyl nikdy žádný nácek. To není pravda, ten nácek, ty je plešatý.
Jo, to je pravda, tak, no, tak to jo. Jestli se to řeší takhle. No, tak takhle to jako, jasně, bohužel jako je. Jo, a myslím si, že už je na čase, aby se rozumní lidi, jako je Dan, který má fakt jako za mě jako skvělý názory, tak aby se trošku očistil a ukázal nám tu cestu, kterou on má jakoby poměrně dobře jako teďka našláplou a uvidíme, nebudeme předbíhat, až bude ten správný čas, tak to vytáhneme. Já Dana jsem slouchal od malička, takový se sleduju, všechno jasně. A... Je tam jediná jako z těch všech muných etap, který on měl, jo, tak ten to je to. Co pak že to ještě, ale to propojí na Afganistán s nějakýma jo znakama, tam už jsem jako byl trošku ztracený, tak bych se přiznal. Hele, já jsem se ho na to vlastně ptal, já ho znám strašně dlouho a na tohleto téma jsem se ho ptal, když jsem za ním přišel, ne o pomoc, ale říkám, hele, mám teďka před zápasem s tím Carlosem, nechtěl by si nějakým způsobem jakoby mi s tím pomoct, jo, on tady ty tvoje permuníky a tohle, už jsme si jako komunikovali trošku a říká, hele, rád, a když začneme, říkám, no klidně hned, ale mám jednu otázku, jsi normální? Jo, protože moje poslední jakoby taková nějaká veřejná vize Daniela Landy byla, že přišel na Slavíka s kohoutem, s půlkou ochrnutýho obličeje, že jo, a nevypadal dobře. Pak vlastně další vize byla v DVTV, kde ze sebe vlastně udělal úplnýho kokota. To vlastně sám přiznal, Dané, to není jako nic proti tobě. Ale on mi to všechno vysvětlil. Jo, víceméně opravdu ke každému tomu bodu mi řekl, proč to takhle bylo. On napsal vlastně nějaký dva svoje, takový, jeden je všeník, druhý je ovšeník. A tam je to všechno vysvětlený. Jo. Je to knížka, kterou přečte úplně každý, ten, co jako nečte, je to třeba na 150 stránek. A tam vlastně ke každému tomu bodu, on se tam vyjadřuje. Proč jsem musel být debil? Proč jsem musel vypadat jako debil? Proč žito? Proč prostě tohle? Jo? Protože já to nechci to tady říkat. Kupte si tu knížku, ona stojí asi stovku, jo? Není to žádný, jako, žádný brak úplný. A musím říct, že mi to opravdu celý jako zapadlo, až mi ho bylo v jednu chvíli líto. Říkám, ty vole, to si jako nezaslouží jako umělec jako ty, jako, že tady jsi zatlačený něčím, jako nějakým systémem, ty vole, někam, a teď zase musíš tady se jako více mě očišťovat, ty vole. No a tak nějak jsme se s kamarádili ještě víc a teď spolu jako komunikujeme hodně a doufám, že to všechno dobře dopadne a že prostě bude už dělat třeba politiku. A pak se stane to, co vlastně zpíval, že jo. Nejsem žádný blázen, nejsem pacient. Jste všichni neomilu. Já jsem prezident, jo. No? To asi nechce, ale... Ne, to asi ne, no. To asi nechce, bylo by to fajn, no. Ale kunda jsem. No. Kunda tam. Tak, to bylo dost, no. A pojďme ještě zpátky k tomu sportu. Máte něco sportovního před sebou, vy? Myslím, že klidně z úplně jiné oblasti. Protože vlastně o to, jestli někde zachyt, že si běžel maraton, ty vole. No, to mě napadlo tady, člověče, když jak tady Petr říkal o těch tyčinkách, že se před zápasem rval, tak vlastně vždycky se mě někdo ptá na maraton. Já mám za sebou asi, já nevím, 7 nebo kolik mám půl maratonů a řekl jsem, že prostě můj brácha běhá hodně. Já hodně maratony říkám, ale prostě musím dát maraton, chtěl jsem mít očku, očkrtnutý, že to prostě dám. A jako docela jsem na to i trénoval, jako jsem se jako zaběh po občas. A jako nejtěžší právě na té celé trase bylo to, že jak už Petr říkal, tak máme o dva celkem psychický problém ze sladky. Tak, no, to nemám jako problém. Tak máme psychickou radost ze sladky. Já mám problém s tím, ale problém bez toho. Tak, my to máme prý z toho, Petr rozvíjel teorii, že to máme z toho plavání, že jsme byli ve studené vodě. Jo, oni nás máchali v chlorované vodě a mohlo to chtělo si o tom prostě říkám. Tak můj největší problém vlastně při maratonu byl, že tam bylo asi 7 nebo kolik občerstvovacích stanic. A tam bylo prostě zadarmo tyčinky, banány, sladký. Takže já z každý občerstvací stanice běžel, kde jsem dělal takovýhle břicho a chtěl jsem blejt. Kapsy. A v tu chvíli, když už mi se stavit nablití, tak byla další. Takže to bylo, ne, dobrý, hele, vyběh jsem, říkal jsem si, že to prostě jenom nějak doběhnu.
Že sedu na čas, prostě, no, jo. Ten maraton přibral 15 kilo. Pěn. že to jenom odběhnul, pak to celkem šlo dobře, říkám, jak to dám po 6 hodin, pak to celkem šlo dost dobře, tak jsem říkal, tak to dám pod 5 hodin. A pak jsem se ptal bráchy, kolik, jako když on běžel první maraton, kolik odběh, on říkal 4.44, tak říkám, tak tě porazím prostě, no. A dal jsem to 4.43 a dobrý, jako, dobrý, super zkušenost. Ale a jak, neměl jsem nějakou krizi? Hele, 30. Když pominu to jídlo. Hele, asi 36. nebo 7. Já jsem měl taky tak, no, dál říct teda 30. asi. Tak, ty se běžel maraton. Jednou, že? To nevím. No, tam se běhali hodně, když se plavali, no. tak jsme dali hodně. Tak jsem měl 36, 37, tak jsem jako fakt, že už mě bolejí nohy, a jenom jsem řekl bráchovi, hele, nesmím se zastavit. Když teď se zastavím, tak jsem v píči. Říkám, musím prostě běžet. No a to pak už to šlo a dobrý, jako, doběhl jsem to. Já jsem právě udělal takhle chybu, že jsem, my jsme totiž jako plavci na Gimplu jsme hodně běhali, připravovali jsme se na nějakou Evropu a běhali jsme vždycky, každý rok jsme běhali těch 9,4 km, 9,6 a já jsem to jednou vyhrál. Vláďa Sarab, který tady vlastně jsme na Strahově, tady to můžete vidět všichni. Vláďa vyhrál. Ale fungoval tady jako no, ty učitel vyhlavě, no, ale tenkrát byl ještě tady a táhnul nás na kole. A vlastně já jsem celých těch 9 celých, poprvé vlastně, když jsem to běžel, tak jsem a napálil jsem první kolo, to bylo 4,8, napálil jsem to jako kokot a běžel jsem přes všema těma černochama, a slyšíš to tempo na těch hodinkách, jsem měl poprvé tempo na hodinkách, tu, jak jsem předběhl, tam jdu do prdele. Druhý kolo jsem dostal už jakoby fakt jako křeš, píchalo mě, to říkám, tyhle, to je v prdeli, a teďka slyším v té revoluční, na té rovince, tu, a ty ten černo, fu, a ty zmrde, už to nešlo, tak jsem doběhl asi už to nešlo. 15. Čekal, že říkáš, že jo, tak jsem ho vzal po sportu. No a další rok jsme se na to připravili, a já jsem běžel, fakt jsem běžel strašně rychle, já teď nechci kecat jako nějaký ten čas, ale nějaký, jako vím, že to bylo po 33 minut. Což je jako kurva rychle. Desítku, jo? Jo, no na celou. A oni si mysleli, ale já jsem to doběhl jako fakt první. A oni si fakt mysleli, že jsem to někde jako zkrátil si, jo. Takže oni, já už se dostal takovou tu klasickou tupou medaili, igelitku s nějakýma těma blbostma a padej. A já, no moment, a teď přiběh Černoch a dostal, vole, medaily, diplom, tohle, zájezd, kolo, a já, hej, ty vole, tak to ne, vole, tohle to prostě je rasismus, vole, to já poznal. A fakt jsem byl z toho nešťastný, protože já jsem fakt říkal, tohle to není možný. Ty říkal klasický, jak je moč ho dostroje. Já vyžaduji opakování ceremoniálu. Přesně tak. On nic, ne, vůbec. A teď tam byl Vláďa Srb, tam ještě rozdával tam nějaký ty akvily vody, tenkrát byl ještě akvila, že tam to rozdával. Říkám, jdi do prdele s vodou, já jsem vyhrál, řekni mi to. Já tady nemám žádný jméno, říkám, no dobrý, no, žádný slovo, teda jméno. Říkám, OK. No a pak jsem teda, jednou jsem běžel maraton, to jsem běžel sám na sebe, a ty říkal jsem si, hele, tak jestli to uběhnu. Jakože trénink si zdal jako maraton, nebo ne, závod? V rámci toho jako závod. Běžel jsem, že, ale jakože tam neběželi ty kluci jako se mnou, že dva, ale jenom takový jako... No to jsi jim poprý, jsme neříkal nikdy. Fakt? Pověj. No, to jsem si, já si tím moc nechlubím. Jako čas byl dobrý. Akorát, že já jsem zase napálil jsem nějakou jako první dvacku a u 30. kilometru, to byla tý Strakonický, taková ta dlouhá rovinka. Tam jsem znal, tam jsem běžel několik. A já jsem někde u tý benzínky tam, tak říkám, ty ve mě, mám rozvázanou kaníčku, ty vole. Říkám, do prdě, asi zastavit to nejde. To já jsem se zastavil, zavázal jsem si to, říkám, ty vole, tak já si chvíli projdu jenom, tak jsem šel, že třeba, já nevím, 50 metrů jsem šel. Říkám, ty vole, to je příjemný, to je dobrý, tak se takhle odpočinu chviličku a teďka běžela bába, stará bába. Já, no to ne, to nejde. Počkej, ty babka fakt vypadala, že to nedojde. Já ji nemohu dohnat. Mm-hmm. Já jsem se teda rozeběh, ale fakt jsem se jako nemohl jsem to kousnout, nešlo to, prostě bolelo to, ty no nic, těch 10 kilometrů, 11 jsem běžel jakoby s ní, pak si mi teda na konci u Staromáku jsem mi jakoby nahulil, že už ty svině, vole, předběhnu tě. No ale běžel jsem 3,59. Hezky, ty vole. No počkej, babičce bylo 91. To je jedno, ale maraton po 4 už je jako dobrý. No to jo, ale jako že ona. Já jsem byl fakt jako ve formě, já jsem fakt jako běhal. Ale ona, víš, že ona přijde a říkám, prosím vás, kolik vám je? Ona 91. A já, ty krám. Tak tohle je slušný. Jako, já, mě tenkrát neříkalo nic, jestli to je 3,59 dobrý nebo špatný. Mě říkalo to, že kdybych prohrál, vole, pod 90 letou bábu, tak se zabiju tady.
No, myslím, že jako babka vypadala dobře teda, no. Jsem jednou, že běžel půlmaraton, to je všechno, jsem někdy odběh. A v tréninku maximálně desítku. Jasně si bavit nebudeme. Pak, že to hecnul, ty vole. A právě Anka Cílová rovinka už v křečích, ty vole. No, to je. A vedle mě špidla. Nekete. Strašně zarval. Žádný europoslanec mě tady nebude. Nohy úplně jak špalky, ty vole, chodím cíl, dostal jsem pomeranč. Jsem snět asi za vteřinu, ty vole. I ze šlubkou. Úplně. Byl ve mě, ty vole, skvělý zážitek teda, no. Jo, super, já jsem si chtěl zkusit jako tu, jako vy, no to je hlavně o hlavě, víme to všichni, že jako já si nejsem žádný běžec, jo, ale prostě si řekneš si, prostě nezastavím se, no. Prostě nejsem, no. Prostě ne. On mi říká, že když jsi hrál, ty jsi to říkal, že jsi hrál kdysi fotbal? Závodně. Hlavně závodně. Já jsem to zjistil. Tak, na nic. Já s fotbalem fakt nejsem kamarád. Ty, očka, ty jo. Já jsem byl na náboru v první třídě na fotbal, když se ještě jako vybírali lidi do týmu a tohleto a ten trenér, když jsme něco trvali. To zapomněli vybrat. No tak mi říká, hele, jsi takový tlustej, najdi si něco jiného. Takhle. Tak tohle přesně mi říkal taky. No, byl jsem taková kulička, no. Tohle mi říkal přesně taky. Já byl zase úplně chcípák, já jsem hele do pátý třídy, než jsem začal plavat. Jak byl. Tak jsem byl úplně chcípák. Dobře. Tak, počkej, mě nazvali lopatky. Jakože jak jsem začal plavat, tak jsem se začal trošku jako a v 8. třídě už jsem měl 85 kg. A do té doby já jsem fakt vypadal ty vole, jak, jako s dachou. Jako opravdu úplně chtíble. 85 kg v 8. třídě. No. To jsem měl u zápisu, ty jo. To nevím, ale když si byl tlustej a nevzali tě ani, vole, ani do klokánka, vole. Na gymnastiku. Já jsem asi chodil do Sokola. Já taky. Na Vinohrady. No, počkej, no, to stalo později. No, bylo to trošku, no, tak jsme skákali. Bylo hrozně přes kozy, takže přes kozy. To vydrželo. To já taky, já jsem chodil na sportovní gymnastiku, nebo na moderní jako holky? Já nevím, to nevím. Studi, no, poslouchej, já jsem tam, někrát mi tam přivej děda, ne? A já tam toho ty, říkám, to je super tady, to je bomba, to je obrovská tělocvična. A já jako malý, že jo, tak prostě všechno je větší, že jo, teďka to není tak velký. A teď jsem tam přišel a děda mi říká, hele, a na co by si chtěli jít? Tady buď můžeme jít na zápas, anebo tady na gymnastiku. A teď já jsem se podíval doprava a tam ty zápasnice a najednou jsem takový ten hrozný šlem. A já, hele, dědo, budem radši na tu gymnastiku. Takže už jsem v 9 letech už jsem mohl být zápasník, ty vole, no, ale šel jsem na gymnastiku. A fakt, že musím se zase, že ta gymnastika mu jako zůstala, protože i teď vlastně Petr dělá gymnastiku pro zápasníky. Aha. Kde vlastně nás učí nějaký stojky, kotrmelce, přeme takovéhle věci. I jeho jsem naučil stojku na hlavě. Takže jako, ty vole, super jako. Takže jsou super věci, některý fakt dělá. Takže víme, že to je prostě potřeba jako pro všechny, nejenom pro zápasníky. Tak. Já jsem úplně vyřízený z toho, že mi přijde 15-letý kluk jako fotbalista. Jakože nechci říct ligovej, ale co je fakt jako dobře fotbal. A ono mi kotrmelec. Protože fotbal. Já ty konce riflu, já protože to úplně nemusím. Ale ono je to úplně jedno, prostě 15 trénuje. Ale hokejista, no. Fotbalista, no. Prostě oni fakt, jakoby, jak už jedou vyloženě jenom specializaci. Speckou odbrzo, tak, tak vůbec nejedou nic jiného. A to mi přijde, že jako zrovna tohle je strašná škoda, tak důležitý základ. Se spadneš na kole, všecko, že jo, prostě potřebuješ mě padat. Na té škole jako se chodili nějaký pohybový hry, tohle. Furt jsme tam měli více méně gymnastiku, všude. Teď tam nejdou nic. No. Teď je zakázané jako toho dozadu, že na základce. Ne. Jak to? Že to je nebezpečný pokrční páteř. Jo. Jako fakt, ty král. To je strašný. Jako tenhle tím jdeme jako dlouho z kopce. To je pravda, mě to bolí, mají pravdu. Ty krám, no tak to je slušný. A že, tak ať se zvedaj, ne? No. Ale prostě. Takže nesměl jako temec dozadu a... Dopředu se ještě, jo. A můžou si vybrat, jaký jsou pohlaví. Tak. No, no. To je důležitý. Všichni se jako tatarka. Se spadnou ze schodu a dolamou se. My jsme se o tom bavili. Jako tatarka. Smějeli se, bavili jsme se o tady té době, nebudu říkat, jaký výrazy jsme používali, ale prostě asi na to každý rozumně uvažující člověk má názor, jaký má. Tak jsme o tom bavili s Petrem, že oba máme děti, že jo, tak se o tom bavíme, že oni se třeba za Petrem se přišli zeptat, že jo, řekni to ty, já tam pobočím. Všichni jsme zaregistrovali volby, že jo, Amerika, ať už Biden nebo Trump, ať už si myslíme kdokoliv, co chceme o každém, o jednom nebo o druhém, tak přece jenom zatím, jakoby, co vyhrává a asi vyhraje, a asi vyhrál teda už, tak se jako stahujou takový ty zvláštnější jako pro mě teda. Nevím, já nechci tady vůbec nikoho nabádat. Jak to říká poštička, který volí. Škoda jsem tady nahrával v autě. Jestli je do píči gender lososovýho květu normální nebo není, ale mně přijde úplně fakt jako strašná doba, když tady nějaký majitel nejmenovaný automobilky pojmenuje svýho... Svoje dítě jako názvem ATR 357.
Ale říkám, ty vole, to není možný. A to mi přijde jako ten nejmenší problém na rovinu. No počkej, a on, počkej. Pak, ale on si pak rozmyslí v 18, jako co vlastně bude. Jestli to bude to, jestli bude jako, tamta, nebo to bude to. Kvůli tomu ho pojmenoval takhle. No, no jasně, univerzálně. Tak si vybere sám. Si vybere, co bude se holka nebo chlup. Jak si vybere, buď má bocasa nebo má. Nebo no právě Petrovo děti. Přišel můj starší ten syn, 12 mu je, a Petě říká, hele, a jak jako, jakože to jako si můžou jako vybrat, jak prostě buď je to kluk nebo holka, ne? A já, no tak to jsem rád, že to vidíš, ale teď si představ, že tady v Americe za chvíli bude vládnout nějaký gender vedlibýho pije třeba. A že se bude cítit jako vedlibý pij, který žádný nemá. A on, tak já jsem tatarka. Já se cítím jako tatarka. To je skvělý. Můj 12 letý syn bude tatarka. No, tak tohle je prostě něco, co mě strašně jako evokuje k tomu, vole, do prdele, tady se něco musí stát, protože ty vole, to není normální, aby přece se dělo takovýhle věci, ty vole. No, protože neřešíme žádný pořádný problémy, tak se řeší takovýhle věci, že jo, to je celý krám. Jako COVID. Tak máme se jako hrozně, máme se hrozně dobře, asi, žádná jako válka není, což teda zaplať pambu, ale... Podstatě, a ono to de facto jako já třeba jsem tam tom taky jako, no, k tomu jako spěje, že? Liberální v tom smyslu, ať si každý dělá doma, co chce. Ať si každý dělá doma, ať si strká do svých tělesných odvodů, co uzná za vhodný a kam. To je prostě, nazývá se jak chce, nebo opravdu, ať se opravdu nazývá šest pohlaví, ať to nikomu necpou. No. Ať nikomu necpou a hlavně nehlásej se o nějaký privilegia. To je celý problém, že všechny tady ty menšiny chtějí být privilegovaný. Chtějí svůj záchod, vole. To je prostě... Hmm. Já jsem říkal, my teď to vypadá, že se budeme spojovat s jedním větším fitkem, kde posuneme dál tělocvičnu TKBC, kde budeme jako víc otevření lidem, no, a podobně. I'm Fighter by tam měl mít jakoby svůj jakoby fight koutek, takže bychom jakoby tu reality show, kterou jsme ještě nenakousli, druhou sérii, bychom mohli celou víceméně natáčet. Tak, tam. Rozumím. Takže, ale o tom asi ještě. Tady jsme si právě dělali srandu v tom, že tam samozřejmě budeme muset vybudovat, jo, šatny a záchody a tohle, tak musíme si tam 41 záchodu pro 41 pohlaví. No, už jich je 97. No. Jsme posledně v Tajsku, tak tam měli jeden záchod pro všechny a nad tím byl panáček, panenka a mimozemšťan. Tím to bylo vyřešený, mě to hrozně líbilo. Jo, to je bomba. Prostě. A tak to prostě jako má být, a ne, no. Že ty vole, teďka máš jako troje záchody, ty vole. V Německu to úplně normálně. Je fakt, jo. No, jako vážně, no. Bezpohlavní. Fakt. Bezpohlavní záchod. Přísám, že musí mít i ve škole jenom bezpohlavní záchody. A co je třeba, co je to mezi mušlí a hajzlem? Co to je? Mezi mušlí. Kýbl. No. Jak to vlastně vypadá? Co, byl tam někdo? A teď Petr, no to vypadá, já tam nebyl vlastně. Já jsem slyšel vlastně, kamarád říkal. To jsou normálně byly záznamy z toho, o tom byl nějaký pořad, že v Hamburku normálně udělali, na vysoké škole udělali záchody, a že si stěžovali, že prostě když se někdo necítí jako chlap ani holka, tak přece tam nebude chodit na chlapa ani na žensku, já se stydím. A museli udělat další záchody. To je pobromeň, ty vole. Svět se v prdelu brací. No, úplně. Takže jako tohle je něco, k čemu bychom rádi zamezili, ale zatím ještě nevíme jak. Tak moc těho se fakt někam do lesa, přesně to, co děláš ty, je podle mě cesta, protože... No, že to pomůže sám sobě, jo? No. Ale jako asi je to já fajn. Já už na to připravuji rodinu. Já už chodím, jako fakt. Já vás zachráním. Alenka, to moje sedmletá holčička, to úplně miluje, vždycky říkám, Alenko, půjdeme vařit do přírody, úplně nadšená. Já mám jako... Jo, fakt... To je skvělý, to je potřeba. Tak. Zase já jsem naučený, nebo naučený, jako mám zažitý to, že vlastně... Tohle já jsem měl po prázdninách. Víš, že jsem měl, jako vždycky jsem měl prázdniny, teďka ty děti mají prázdniny, ty vole, 9 měsíců, ty vole, jo. Když to učení, jako dneska doma, ty vlastně nemáš doma děti, že jo, žádný. Ještě ne, no. Tak ty vole, ale já musím říct, že ty děti, já jsem myslel, že prostě mají prázdniny, nechodí do školy. Ale oni jsou z toho úplně nešťastný. Třeba ten 12-letý, on je v 6. třídě a on se učí 7 hodin denně. Je prostě u televize nebo u počítače nebo u telefonu. A on přijde o víkendu a on je úplně nadšený, že se vyspí do 11. No. A že nemusí čumit, že ho nebolí oči. Říká, mě strašně bolí tady oči. Tak ale třeba se povede tímhletím je naučit být na těch tabletech pořád. Je? No pravděpodobně, protože on fakt nevezme telefon do ruky. Jo, on neumí, vole, 2 dny ze 4, prostě on nevezme telefon. Neveme. Prostě, vole, nechce. Nedívím se, no, jako... Že jsme zaplatil kredit, vole, to je celý. Já nemám. Nepřišli faktury sem Fighteru, tak Peťa nemá kredit. Já, tak právě přišli, vole. No, ale zaplatili. A z druhé strany, vole. To je další věc, vole.
No, je to samozřejmě jako... Parťáci jako nejsou úplně. Nebudeme se stěžovat, když jsou okolo nás lidi, kteří jsou na tom blbí. Tak samozřejmě i my jsme udělali projekt, za kterým si stojíme jako Street Fighter. Povedl se sportovně, nás to hrozně bavilo, úplně bylo to super. Dokonce jsme to i s dobrým ekonomickým výsledkem, který ve finále není, protože... Je to virtuální. Virtuálním výsledkem, protože jsme to měli nějak spočítaný, že jsme takový, nechci říct troubové, ale když prostě nám nějaký ten partner řekne, hele, prostě teď COVID, tohle si musíte počkat, no tak to jako, řízneme nohu, no, nebo jako víš co. Takže zatím, a ty samozřejmě z druhé strany, protože každý si myslí, že jako televize tam to zaplatila, ale prd, jo, nás každý ten díl stál celkem slušný peníze, víš to sám, že jo, zvuk, světla, všechno se musí prostě zaplatit, jo. A teď samozřejmě ty dodavatelé po nás to chtějí zaplatit a my to musíme tahat i kolikrát ze svýho a ta... Jako... Ale jako nebrečíme, no, nějak se porodíme. Nejsou to neřešitelné problémy, co mají ty jiní lidi, no, tak. No a pak jsme chtěli říct, že chystáme tu druhou řadu reality show a že už to vypadá, že jsme se konečně domluvili s jinou televizí, že to převezme za zajímavých podmínek. Takže už by to nemělo být jakoby na Prima Cool. Mělo by to být na Utu TV Sport, takže za mě jakoby daleko lepší kanál, protože ta Prima Cool byla trošku nešťastná, protože je to skvělý kanál, jenom si myslím, že nedocení to, co prostě... Je tam jiná cílovka, než má Utu. Ten sport tam prostě jako nejede. Tam má to víc jako do takový... Do mainstreamu úplnýho. Tak, ten Cool má větší záběr, ale to Utučko má menší záběr, ale těch 100% tam bude... Ten Cool už taky tak nejede, pokud to nejsou Simpsonové, víš co, tam jako jedou takovýhle bláznivý věci, já se na něj podívám taky, jo. A pak jako vem si, kdo kouká všechno na Simpsonovi. A bude ten samý člověk koukat i na tohle? Jo, těžko říct, no, spíš jako ne, i když ta sledovanost byla dobrá. Mm-hmm. Se fakt měli jako 10-tisícový, jakože fakt jako to sahalo do až 75 000 jako sledovanost, což dobrý, je fajn. Dobrý. Jo, ale věřím tomu, že třeba tady na Utu TV, že tam jakoby nějaký klínko, že by tam klidně mohlo být. Věřím tomu, protože to bylo... Korteď po Street Fighteru, kdy prostě Street Fighter byl super, byli úplně nadšení, jsou tu TV, kolik lidí na to koukalo. Jo, hlavně bychom propojili jakoby všechny ty naše zápasníky, jakoby jak i ze Street Fighteru, ty amatéry, tak bychom jako, kdyby už se nepřihlásili, buď se přihlásí nebo nepřihlásí do té show a vybereme nebo ne, ale že bychom rádi propojili s tím, že by prostě zase jsme je trošičku jakoby zviditelňovali a spolupracovali s nimi, že by nám třeba pomáhali s nějakým tím jako vývojem těch našich jako potenciálních nových jako fighterů nebo těch showmenů. Tak jako tohle si myslím, jako že je pro ty kluky dobrý, že tě, jako třeba z toho Street Fightera, ale ono tam proběhlo ty vole přes 100 lidí, jo, jako fighterů. A teď jsem, že z toho minimálně 50, kurva zajímavých, jako dobrých. Jo, když pomenu ty dvoje, tak ty jsou jakoby někde jako... Který myslíš? Jsem tam měl nějaký nešťastný zápas. Ale dobře, ale tak jako pak zase ukázal Franta, jakože... Franta super, to je jako... No, že prostě ty vole, že to bylo... Tak tam to bylo první ráno, tak to bylo to nejde soudit, a pak byl dobrý, ten jako, ten v pohodě. Tam jako, hlavně koho si pak myslel, to měl ještě... Ještě jsi tam měl Kubu z Trusku a ten ty vole tam... A jo, dobře, no tak ale ten dostal od Holečka, ne? No, a ten zase pak, no vlastně, když to pak vezmeš jako v porovnání s ostatníma věcma, tak... Jako, je to prostě sport, no, je to bojový sport. To jako není o tom, že by byl špatný nebo dobrý, ale prostě jako sám víš, jako jak to je, jednou vyhraješ, jednou prohraješ, no tak se neposereš a jdeš dál. Tam si myslím, že se to láme, jo, když nejde dál, no tyhle bolí, to, jo, bolí, no. Ale prostě to je sport, vole. Ale všichni jdou na tréninky chodili, takže, nebo chodili, když jsme ještě mohli. Ne, to říkám, jako, to jsou super. Jsi říkal, že dáváš šlapy v autě tady, ne? Jo, zkoušel jsem to, je to super. Boj u těla hodně prejdou. A hodně ty úhly nakrátko jedeme, no. Ty pinu. A vlastně do toho skočí. Ne, pojď, já už jsem zapomněl, co jsem říkal. Ne, bylo tam spoustu jakoby zajímavých zápasníků, i třeba ten Chumájev, já nevím, jestli se ho vybavuješ, ten plešetý z Karlovy Varu. Anesteziolog, ty vole, když si vím, že máme doktora, ty vole, do prdele, to jsou věci, tak bychom si chtěli dělat nějaký rozhovor. Protože já jsem teda žádnýho doktora, kromě Vačakovského, asi si dobře pamatuji si ho, z Pardubic, no. Tak já si žádného doktora jiného nevybavuju snad, jo, když beru doktora jako... Asi moc není, no, nevím. Žádnýho jiného jsem jako ne to, no, ty vole, neznám, no. Jako doktora práv nějakýho bych znám, ale ty vole, modříčka, jako takový žádnýho ne to. Ty s doktorem s Vačakovským jsem si něco natrénoval, ty jo. Jo. No, byl jsem 2 roky v jednom týmu. Nebo a on má stejný nohy jako ty, to je pravda. A je hrozně takový zvláštní. Je hrozně no. Samá ruka, ale jako šikovnej kluk. Ty vole,
Kdo má ještě podobný ty nohy? Ten, pamatuj si, Žvachta. Pamatuj si, Steplič, Žvachta. To vole, já si, promiň, já si pamatuju takyhle typy, že mají jako fakt mají, ale jakoby, jako by tyhle ty X-ka. A to je fakt strašně zvláštní u toho sportovce, já nevím proč, ty vole, je to prostě strašně, ty vole, irituje. Je to bude říkat to von, ty vole, který mu proběhne dospělý člověk mezi nohama, ty vole. To je prdě, ty vole. Antilopa. No, tak je to tak. Ale je fakt, že teda Žvachta byl jako šikovnej, no, na to, že jako byl takový zvláštní styl, jako, ale funkční, no, taky. Si pamatuju, jak jsem tady mluvil s Danem a odjel na 14 dní do Japonska, protože se tam objednal bobsap na sparingy. Fakt, vačakovský, no, no, že prý měli první sparing, dobře, dostal 2 nebo 3 low kicky, říkal, jsi blázen, odešel a už jsem to tě neukázal. A už jsem tam životě neukázal, jeho zaplatil 14 dní sparingu. Spokojen. Bobsap jako by byl vždycky takový jako... Jako byl, když byl ve formě, tak vypadalo strašně. Já si pamatuju zápasy s Ernesto Hustem a s těmhle... Tyjo, jako tam vole, na Bara Spencera vle toho. Ernesto, Mr. Perfect, můj velký hrdina, no. ale on porazil, že jo, Sap, tyjo, na krásno. To jsem jako nechápal, ale strašný, jo. Vždycky dostal od Ernesta ten spodek, vole, tam vole půl minuty sedla, nechoval, hledal všechny žebra, tyhle, ale pak ho teda zastavil Krokop, jak mu dal tu jednu jeho zadní, a úplně jsem skroutil ten obliče. To ne. Stejně byly postavy, pojďte říct každý nějakou nejúchylnější postavu, ty vole z té K1, to byly vole. Ty vole, Akebono. Ty vole, Hochman Choi, ty vole, co tam ještě bylo. Viděl jsi Akebono, jak dostal to Káčko od toho Kaokleje? Byl Bončovský ho dostal, ne? No ale on je dostal víc, a ten Kaokleje... Od Kaokleje? 82 kilo. Ne, počkej, ne, jak dal tu patu, to nebyl ten. Ne, to byl hajkik. Daj mu hajkik a moc se sesypal takhle. Pak jak spadnul. Takže točila zmezlina. Takže ona se pak točila, ještě ten led se točil ještě takhle vole na té zemi. To bylo hrozný, to byl fakt nespomalej záběr, to se ještě vole 15 minut. Jak se jmenoval ten jak dostal od Kaukla, jak ještě dal s tou patou na zpátek ten hajkik? Dostal hrozný káčko a kde mu ještě patou na zpátek dal. Takovej puncher, vole, menší. Víte? No. Nemyslíš toho z Nového Zélandu? No. Tak to nevím, jak se jmenuje. Vzpomenu si. Dobrý, tak, už bych si nespomenul. No, ale vím, koho myslíš. To byl, a ten dostal teda, a to je přesně nějaká tak vyskočil legendární fotka. Tak tam je to holej na tom křichtu. Smeval, ty jo, no. No. To je on. King Mo Laval. Ne, to je jiný, ten byl s ním, že procházel se. Ten byl starovat se na Smíchově, ne, King Ball. Ale tak to je nějak podobně to bylo, myslím, nebo ne? To je jedno. OK. No, můj hrdina byl vždycky Andy Huck prostě, no, to je modroký samuraj, tyhle ty jak skiky, to bylo Andy Huck, no. To byl ten s tím chýrem, ne, jo? Jak chýra, že jo? Pornoherec klasický. Tak to nějak umřel, viď? Jo, leukémie, no. A tohle sportu těch pornoherců je víc? To umřel později, ne? Já jsem 2001. Já jsem 2004, protože jsme se o tom bavili s Macákem. Mighty Mo, ne? Jsi naskočil. Mighty Mo. Mighty Mo, ano. Jsi naskočil. Ve 2004 jsme byli v Bazileji, jsem vyhrál první titul mistra světa a tam jsme se o tom nějak bavili právě s Macákem, že umřel Andy Huck, ale nevím, jestli to mělo souvislost jakoby s tím rokem, nebo s tím, že prostě jsme si povídali o těch jako hvězdách, co vlastně vyhráli i, jako já jsem tam vyhrál, tam byl titul vlastně ISKA a VKA dohromady a on říkal, že vlastně tam byl ještě někdo, tak je možný, že to bylo v souvislosti s tímhle tím. S Majsterovičem jsem ještě trénal, Petr Majsterovič. Jo, Majsterovič, který vymlátil celou jednu scénu, ale... Krácu. A šudu, ne? Porazil ještě. Myslím, že jo. To bylo nějaké rok 90. Jo, a byl tady ten Big Daddy, že jo, jak se jmenoval. Jo, jo. Gudrich, Gary Gudrich. Ten jeho zápas, tyhle první. To bylo UFC 1, ne? Nebo to bylo UFC 3. Jo, to je v kimonu, jak byl, jo. No. Ty krása, bylo nesmysl. Jak to jmenuje ta technika? To je klasický baba pod kořenem, nebo to ne, tohle je Kristus. Kristus, tak, že jo. No, to bylo Kristus a ty, pičo, to bylo hrozný. No. Po třetím loktu už byl KO a ještě šestý tam přišlo, ty vole. Když jsi zmínil Mighty Mo, tady když tady byl Honza Soukup na podcast, tak o něm mluvil, protože spolu nějak trénovali v Japonsku, říká tu nejlínější člověk, který ho poznal. To jsou všichni. Vlastně nedělal nic.
Jako vždycky Varga hodil tu zadní a šel. Fakt trénink zero, ale věděl, že má takový kopit, že on to prostě vždycky nějak hraje. Takovýhle borců jsem zažil jako za kariéru spoustu, jo. Od Lanier Solis, jestli nám něco říká, to je následný olympijský vítěz, tak to byl nejvinnější Fred, co jsem že někdy viděl. Ten přišel na trénink, že budeme dělat fíz, on si vzal basketový koš, basketový balón, takhle třikrát hodil, udělal, láska, ne, odešel, hrozný, tyhle. Tak neměl den, no. Neměl den, no. Blbost se do něčeho pouštět, když to poznáš, vole, že to prostě nejde. Ale tak patří, že jsou lidi, kteří jsou takhle strašně dobrý a přitom dělají fakt jako berko. Marko Hook, já myslím, co říká, tajno, byl fakt hodně dobrý profi boxu v 91. několik titulů mistra světa, tak spolu jsme chodili běhat v Německu a já jsem vyběhl, jsem to nakouřil a on, jo, takhle teď rovně a zale za křoví, jak tam to děláš, ty vole. Běžel se jako v osmičku, volil se vyběh a doběhli jsme spolu takhle, ale pak v tom zápase ty vole... A předběh chtěl, vydoběh pro ní. No, přesně. Tak to bylo. Takže bylo to fajn, no. Jo, jo, těch... Takových pár talentů, no. Těch historik bychom asi vyškrávali hodně, ty vole, tohohle typu, ty vole. To, jako, to někdy musíme ten podcast udělat trochu jinak, že tady dáme nějakou flanděru chytrý vody. To jsem si vzpomněl teďka na tu reality show, pomohli si to? Jaj, to by mě lidi věděli. Tak jim to řekneme. Tak to řekni. Tak to řekni. Natáčeli jsme ty castingy, ne? A protože už to bylo, hele, to byly... No to byly narozky tvoje. To byly vlastně moje narozky. Hmm. A ty vole, hele, dva dny v kuse, to bylo vlastně 18 hodin denně jsme natáčeli, to bylo strašný. No počkej, natáčeli, my jsme to celý museli nanosit, postavit. No, se... tak natáčeli jsme třeba 14 hodin. A z toho 4 hodiny plus jsme jako pracovali dvě před dvě potom. No teď samozřejmě, teď jakoby tam komunikuje s těma všema možnýma lidma. Tam se přihlásilo prostě 2000 lidí a my jsme vybrali 200. Přijďte na casting, 100 v lehký, 100 v těžký váze. No a teď to samozřejmě probíhalo tak. Teď mi se má říkat tak, aby se ty lidi pak přihlásili nebo nepřihlásili. Ne, probíhalo je to tak, jak to je. Dobře. Buďme lidský. No. A probíhalo to tak, že vlastně chodilo každý, já nevím, na začátku jsme to měli tak, že prostě tam byl jeden třeba 15 minut. No, teď, jsme si to, tak jako počítali, tam tyhle to nemůžeme dát, tyhle dneska těch 100 lidí, to prostě to tady budeme mohli do 3 do rána. A teďka někdo z Moravy, někdo ze Slovenska. A ty, nemohli byste mi říct, jasně, pojď dřív, to je jedno. No hele, padla asi 4. hodina jakoby po a Míša říká, hele, tohle není možný, tyhle, nemáte to nějakou lahev, vy jste hrozně pomalý, se s něma moc povídáte. Tak jsme se tam vzali. A vy jste zpřísnili. Lahev rumu, tyhle, tak jsme se vždycky mezi každým tím jsme se jakoby trošičku napili. Někdo přišel, se jenom blbě podíval, a Ondra, další. Teď, tak to jsme docela rychleli, ne? Jaj. Ale fakt, že některý typy tam byly teda jako příšerný. Tak jako řekli jste si o to vlastně, co si budeme povídat. To je jako, no. Jako řekli, no, ale nečekali jsme to jako až takhle ostrý. No. Je fakt, že tam bylo, ale přihlásilo se z těch 2000 lidí, jako 100 zajímavých. Hm. Jo, ale pak ten zbytek byl fakt... Nechci říkat debilové, ale jako víš, že mezi každýma z 10 lidí, co by si ty chtěl jako trénovat, tak 5 z nich bude super. A těch 5 jako může být dobrých sportovně a zjistí, že to jsou úplně debilové. A třeba 2 z nich vlastně vůbec nemůžeš vystát. Jo, samozřejmě chtěli jsme dát šanci jakoby ne každému, ale jakoby těm jako zajímavým. A musím říct, že některý jako zajímavý i ty debilové byli. Ale o to je to asi jako větší show, no, jako snažíme se těm klukům jako pomoct vlastně, aby to za sebe dostali. Jo, někdo fakt jako třeba se prezentuje, já jsem tam viděl jako spoustu lidí, že třeba na tom jednom castingu se prezentoval fakt jako úplný debil. A pak jako postupem času, když jsme ho vybrali, protože prostě mě přišel zajímavý, tak ty vole, jsem zjistil, že to zase takový idiot není. Víš, že prostě jakoby ne každý. A já to znám i za sebe, že jakoby v tu danou chvíli nedokážu za sebe dostat jako trénovat. Protože život zaplatí v obrácení, školy lidí tam přišlo jsem se dost hrozný čurác. No, a to, no, to a kolik těch lidí má pravdu? Jo, ale jakože že prostě v tu danou chvíli nedokážeš ze sebe vymáčknout jako to nejlepší. Takže to určitě. Vole, jo, a teď jako ty jsi tam o to, aby si rozhodl, vole, já jsem váha, jo, to je vždycky, ale řekni, vyhoď, jo. Já nemůžu, mně se zdá v pohodě. Vždycky jsme si museli jako trošku přepít a říct si, hele, jak to teda bude, vole. No. Mazec, ty vole. Pak si o to macháček opřel, viděl, no to ne, ty neumíš ani ty vole nic, ty vole, ty neumíš ani hák, co tady chceš dělat? Já řeknu hák, ty uděláš zvedák, ty vole. No, to je hrozný, co tady chceš jako dělat?
No to je dobrý, rád na to vzpomínám a těším se na další. Já se taky těším moc, ty vole. Doufám, že jsme tímhle těm navnaděli spoustu lidí, aby nám tam přišli, ty vole, ukázat, co mějí. Jo, jo, budeme tomu věřit, ty vole. Jo, jo, ty vole, musím vybrat nějaký dobrýho trenéra, vole. Nemáš nějakýho? Ty vole, počkej, podívám se. No, ty vole, co ještě vymyslíme. Jasné. Ale my to připravujeme, myslím si, že do měsíce bychom to asi mohli vykopnout, aby jsme taky čekáme, je důležitý strašně, co kdy budeme moc jako natáčet. Jo, kdy se bude moc potkat více jak 10 lidí, 20 lidí a bez roušek, jo, jako s rouškama to točit fakt nebudeme. A venku asi taky je. Zatím. No, víš, to... Tak je ta možnost ještě, taky jsme o ní uvažovali. Tak zase by se ukázali ty charaktery, jako tady v tom počasí. A on budeš jehoří tak chvíli. Zlikně se. Tak, proč se klepeš? Berana už jsme tam měli, ale slíky jsme. Celý. Jak moc? Celý nebo do půlky. Od pasu dolů, okej. Okay. Rovnou někde u vody, tam je hodně do studený, ať si ukážu. To ale... bylo, to bylo. To bylo. Jsme měli díl dělat zlebo tady, vlastně. Jasně. To jsme viděl všechno, ty no. Jsme přivezli do, tam starou karosou jsme přivezli do akvaparku, do Česlic. Tam jsme vyrazili v Županech, kam tak pánové, za tu těžkou dřinu máme pro vás připravený výborný den. Nasedněte si do toho autobusu a jedete se koupat. Do Vltavy. Jste byli nadšený. Nejdu na návěry. Někteří říkám, nejdu. Seru na to, ty vole. Ale my jsme jim tam vlastně dali odborníky, kteří vlastně je naučili, jak se rozdýchat správně. A pak některý lidi, kteří jako by to životně nedali, tak říkali, že tam vydrželi 10 minut a opět čumě. Jo, že to rozdechání je důležitý. No. Jak vy otužujete se nějak? Nějak. Nějak? On asi jako... To vypadalo jako hodně odhodlaně. Ne, já jako lezu, ale vím, že on je v tom lepší. To bylo za něj. Ne, vím, že on je v tom jako lepší, v tom rozdechání drží. Takhle, on tam nechodí tak často, ale když už tak dobí, já chodím celkem často, ale dám minutu, dvě, něco takového, ale tomu máš profesionálnější přístup, tak bych řekl. Já tam prostě lezu. No. Já jsem třeba, jako, co jsem udělal, obrovský posun, že jsem se začal sprchovat studenou ránu. Já jsem nesnášel studenou. No to protože... je posun, že jsi vůbec začal sprchovat. Když jsem závodně plaval, tak prostě každý ráno v 6 hodin se prostě les do studené vody. To bylo pro mě úplně konec. To já si nenávidím. Já jsem normálně potom 10 let jsem fakt nevlez do bazénu. Jo, takže a do studený vůbec. Pro mě to bylo úplně katastrofa, jakmile někdo za studenou, tak jsem vražil, říkal, studenou nenávidím. A teď už jakoby, když není dostupný žádný studený bazén, žádný prostě to, nebo se mi nechce jít někam jako autem jako se potápět do studeného rybníka, tak si dávám ráno jako studenou vodu a je to prostě nějak to jako kousnu, no. Ale jako nenávidím, je to furt prostě pro mě takový odpor. Ale jako musím říct, že je dobrý tomu přijít na chuť, že prostě fakt je tě potom jako nádherně, jak se ti vyplaví ty endorfíny. Tak. A určitě to posilí imunitní systém. Nejvíce mi držel, no to jo, to je jako 100%. Nejvíce mi držel 4,5 minuty asi s Danem, jsme se koupali jakoby v takový kádi, vlastně to bylo před Silvestrem, po zápasu s Kinclem. A před zápasem s Kinclem jsem tam byl taky asi 3,5 minuty. A to musím říct, že jako bylo, to už bylo hodně. Když byla zima, 30, nebo 26. prosince a pak 30. Zima byla veliká a v kádi se studenou vodou jako venku. No, takže jako, no a povídali jsme si tam, jo, tak on vlastně vyučuje taky dechání, celý jakoby tenhle ten Wim Hofův jako systém, tak jsme si tam jako u toho, když jsme se rozdechali, šli jsme do té vody a povídali jsme si. Takhle sedíš v té kádi, že jo, nahý, sice trošku divný, ale povídali jsme si tam. A musím říct, že jakoby to uteklo docela, jakože fakt najednou říkali, hele, jsme tady 4 minuty, pojď, to už by pak nebylo dobrý. Hezky. Říkám, ty vole, 4 minuty je dost. A říkám, a kolik jsi měl třeba rekord? A on jednou přijel za náma, jakoby na, jsem měl vánoční večírek, přijel za náma do baru a byl takový jako rozklepaný. Říkám, co je? No, my jsme byli teďka, víš, jako já jsem učil vojáky, jak on komunikoval s tou 601. Tak, že jim právě přednášel jakoby něco o tomhle dechání a že šli do vody. No a já jsem tam měl dvě party. A mě se nechtělo jít ven, takže ona šla jedna parta na 5 minut. Ty šli ven a druhá parta na 5 minut. Takže já tam byl jakoby něco kolem 11 minut. Ty vole, to je hodně. To už je dost. A jakože byl jako, že nebylo tam bláto, byl tam kámen, jakože prostě lom. Takže on tam byl prostě jakoby po ramena, říkal, ale musíš po ramena, protože jinak to prostě chcípneš nahoře. Tak tam byl, říkal, no byl jsem tam 11 minut, tak přišel k nám a to dal si asi 8 rubů. Říkal, už je to lepší. Roztopil se. Roztopil se už a jel domů teda, no. Ale jako
to bylo jako, to bylo špatný. To říkal, že jako 11 minut je dost. To je 11 minut. A teď mi někdo říkal, že vydržel 15 minut v nějakém jezeře. Já říkám, to nejmožný, tomu nevěřím. Ty táta chodí každý den do Vltavy, půl hodiny. Hezky. Jako půl... plavé půl hodiny? No. Jako vážně? Hmm. Každý den půl hodiny. Kolik je taťkovi? 60. Nice. Táta to je. To bylo to dobrý. Že má táta nějaký zdravotní problémy. To je půl hodiny, jo. Půl hodiny. Byl jsem u toho. To je fakt dobrý, jo. Byl jsem jako řík, jo. Arleta chodí taky s Márou, Arleta dá tak 15 minut třeba. A půl hodiny a každý den. Ty vole, to je dost, no. To je smysl. Tak on čili protizánětlivý, že mě to tomu tělu fakt jako prospívat. Tak, tak. No. Mráz léční, říkají. Říkají, no. Měřím tomu. Já furt tvrdím, že i kdyby ne, tak je to super tak, na tu stříku, že prostě se hecneš do něčeho příjemného. Já mám třeba, jestli sleduješ pro mě, jestli sleduješ toho Wim Hofa trošku, tak tam je maličko, už mi to zavání jako s takovýma nezdravýma věcma, když třeba... To jsem taky slyšel. Já mám objednanou knížku právě, teď má každý den přijít nějakou novou, ledový muž, to jmenuje Wim Hofa. Může se na to podívat i na YouTube, tam spoustu videí o toho Wim Hofa, nejenom jak hráš, ale jako ty jeho příběhy. A on třeba vezme skupinu, která v životě třeba nic nedělá a začne učit, jak mají dýchat a jak mají jako jít do té vody. A tam bylo strašně znát, jako že to byly třeba jeden díl, co jsem viděl já, že to byla skupina, něco třeba, vím si, jako je taková ta naše ta kreativní skupina. Krásný název. No ne, máme takovou jakoby kreativní skupinu v tom Mind Fighteru. Mladí kluci, strašně šikovní na videa, na komunikaci, na moderování. Sociální sítě. A prostě je to taková fakt jako mladá generace. Takže dostala kreativní skupina. Úplně. Já jsem nějaký krycí jméno, jsem se ne, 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 opravdu kreativní skupina, na rozdíl od nás, jsou fakt kreativní a vytvářejí nové věci. Majcit, ano, správně. Majcit. No a teď se vám, že takovouhle skupinu, on tam jakoby vzal někam do nějaký 4000. Jo, teďka on je tam naučil dýchat a říká, jdeme do vody. A tam všude sníh, jenom tam byl nějaký potůček. Potůček s nějakou lagunou a ten, kdo to viděl, tak asi mi dá za pravdu, že mi to jako nepřijde normální. Oni šli poprvé do vody a prostě vydrželi tam 10 minut. Jo, a jeden z nich to prostě nevydržel, ale se úplně jakoby zvláznil. Pak šli jako do sauny a normálně on třeba půl hodiny nemluvil. On tam byl prostě takhle... Asi třeba po 7-8 minutách bylo vidět, že tam byl takhle, odsaď nahoru byl úplně rudý, nebo obráceně, teďka nechci kecat, myslím, že nahoře byla větší zima než ve vodě, úplně rudý. A všichni ostatní tam jakoby, fakt se nechali úplně do takového toho tranzu hodit, takže se tam jeli nějaký takový ty husa, vole, tyhle píčoviny. Ale prostě po 10 minutách mě poprvé v životě do vody studený šup do sauny, a ten fakt, to byl nějaký zrovna moderátor, nějaký youtuber. Ani hovno, neřekl vůbec, prostě nemluvil, pak přišel třeba za hodinu a ty vole, fakt jsem byl tam špatně. Fakt to nebylo dobrý. Jakože fakt hodinu byl úplně psychicky jako vedle. No, to se jako fakt doporučuju se na to podívat, to je jako zajímavý. No. A co jsem chtěl říct, že mi teda nepřijde jako úplně normální, že on třeba jde v botech, v kraťasech a bez trička jako na no, nevím, jestli byl na Everestu. Myslím, že jo. Tyhle, to by asi nedal, ale je to jedno, jestli 6 nebo 7, 8, ale už je asi jedno, protože mi to přijde jako fakt jako špatný. No. Já myslím, že nějaký skupiny tady na Kilimanjaro, ale že to tam nějaký starší lidi, který bylo třeba 7 pětek a prostě vytáhl je tam takhle do půli těla. No. No a to Kilimanjaro si myslím, že ještě není tak hrozný. No, tam byl i Ondřej Novotný dokonce, který teda byl z toho špatný. Já mu taky říkal, že to nebylo úplně dobrý, že už tam jako fakt jako docela měl halucinace a že to nebylo jako úplně jako še. Hele, jako každá zátěž musí být jako masakr. Ale jako když jdeš teda v trenkách a bez trička, no. Nejsem si úplně jistý, jestli je to jako léčivý. Já jsem mluvil, že u tě nejvíš 3400, tam už nějaký ledovec do 3200, jako makačka, ale dobrý. A těch posledních 200 metrů, ty jakože motačky, jako, že... chůze, jako po ledovci, takže s mačkama, jo. Ale furt jako chůzí. Hmm. Ale těch posledních 200 metrů, jak už představě škola nemoc byla znána, tak na mě to mělo fakt vliv jako kráva. Říkám, že to je hrozně individuální, že vlastně nejde úplně říct, že by trénovaný člověk na tom byl líp než netrénovaný, že to hodně jako daný, prostě nějak jak se narodil. A já jsem tam teda jako měl plný brýle. No. Nemáš ty něco k pítí? Určitě, tady pod rukou máš ledničku. Já už slyším hubu asi. No jasně, ty vás mám měla být on dřív, ale teď. No to to vidím, ale... I to otevřu? No jenom zmáčkneš a... To právě neotevřeš, víš, tak vás pokušel. Yes. O to říct si, vole, co chceš, ale to vlastně nevím. Tak něco. Nezeptal jsem, vole. Já jsem měl ty koule se zeptat, že už vím, jak už tady půl hodin dělat. Zeptej se, jestli nemá něco k pití. Co to má? Voda Red Bull, kafe nějaký. Red Bull, jo. Co je Red Bull? To vole.
prase. Ale bez cukru. Dobře ty. Jednoho kamaráda Pepu Jelínka a ten vždycky... No, znám Pepu. Znáš Pepu, no jasně. Vždycky se řešila kola, tak on pak začal pít kolu bez cukru a říká, hele, buď to chcípnu na to, že budu tlustej, nebo na to, že budu ledviny. Tak to radši ledviny, ať to nějak vypadá. Přesně tak, vole. Takže. Hele, zdravím Pepu, tady to je jazdor. Důležitý je to dobře vypadat, vole. Ať už umíráš, nebo zápasíš, vole. Přesně tak. Tak. Děláme reklamu, už jsi dobrej? Už jsem krásný, už můžeme začít. Tak já zapnu a pro na to. Jak se máš? Já jsem mám skvěle snadám. Kolik bys měl hostů tady v tom? A... Teďka jsi do toho šlapnul, docela, nebo to začal vydávat. A víš, kolik za celou dobu jsi měl? Lidí tady teď je venku 33. 33 venku, 34 natočených, bude to teoreticky 35. To jo, dobrý. Pomaličku se to rozebíhá, je to fajn. Perfektně. No, když jste jenom takový lidi, jako jste vy, tak nějaká... tréninková chyba, kterou jste dělali a řekli byste lidem, ať ti nedělají? Chyba v tréninku, jo. Jako je to něco, co jste si mysleli, že to je ono, ale ono to bylo plná píčově. Ty víš co, co může být pro mě chyba, může pro někoho být, pro někoho být přínos. Dobře. To je jako... Nebo já si myslím, můj názor, třeba co v poslední době hodně jsem i řešil s klukama, s kterýma trénuju, tak teď se strašně rozmohlo, nevím, jestli to dobře nebo špatně. Ale že vlastně jeden fighter tak má 7 trenérů, že má jednoho na ruce, jednoho na nohy, jednoho kondičáka, jednoho fyzioterapeuta, jednoho toho. A teď jsme si třeba rozepsali, kolik tréninkových jednotek dělá ten svůj sport, to je MMA. A jsme zjistili, že za ten týden, když má 11 tréninkových jednotek, tak tam jsou 2 tréninky čistý MMA. A já říkám, a seš, vole, kulturista, baletka, nebo děláš MMA. Jo, tak si myslím, že se přijde mi, že se poslední dobou prostě dává hrozně důležitosti na všechno okolo, jiné na ten specifický sport, no. To mně přijde, tak na to bych řekl, ať si dají lidi bacha. No to je, na to narážím jako hodně trenérama vlastně přesně na tuto věc. Jo, to je pravda, ale zase nesouhlasím s tím, že by se měly podcenit nějaký ty věci, jako jsou kondiční tréninky, atletika, gymnastika, ale všechno by se to mělo směřovat jakoby do toho sportu. Jo, a ono to ne, jo, všude ve světě se to tak děje, jo, že prostě jakoby buď se ty tréninky spojej, jo, že tam je začátek nějaký a pak se ta fáze jakoby přelene do toho, do nějaký techniky, aby to nebylo jakoby silová s nějakou další silovou jako sparingovou přípravou, což nejde. A nebo se to udělá jakoby ráno večer, ty dvoufázové jako tréninky pro ty mladý kluky jsou podle mě jako docela v pohodě. No, pro nás už ne, vole. No, to nevím, jak ty jsi vlastně na tom, jestli jsi trénoval někdy dvoufázově, když nebudu v kempy. Pořád. No, jakoukoliv přípravu jsem měl vždycky dva denně. Jo, jako dva denně. Vždycky jsem měl ráno buď posunout nebo běhání odpoledne box, to bylo vždycky takhle. Mě to třeba, čím jsem byl starší, tak mi to jakoby daleko víc vyhovovalo jako trošičku, ne jako to vojebat, ale připravit si to tak. I s těma kondičákama jsme to dělali, jakože, že je potřeba vyvážit regeneraci s tou zátěží. Já jsem na to vždycky sral. A samozřejmě jakoby vidím to, jo, a to je možná ta chyba, na kterou bych jako apeloval jako na ty kluky, hele, je zapotřebí odpočívat, protože já to neumím. Jo, mě vždycky nadávali ty lidi, hele, ty debile, ty jdeš místo toho, aby si vole lehnul k televizi nebo prostě si něco čet, tak si jdeš zahrát fotbal, kam jdu, no, protože mi vypne hlava. No, což je taky důležitý, jenže vole, ty už nepřemýšlíš nad tím, že to tělo... Je to další tréninková jednotka, která ho potřebovává. No. Jo, takže já si jdu zabíhat, hru můj zápas, jdu fotbal, 90 minut běhám jako píče a jsem spokojený. Jsem naprosto spokojený, přijdu domů, lehnu si k té televizi a chci klid. A tam už nemůžu zase, tam už jako potřebuji se věnovat jako jiným věcem, že jo. A takhle to prostě je. Jo, takže jako snažte se využít ten čas efektivně, no. To znamená jako trénink, ale zároveň by mělo by to být pade na pade. Což jako nikdo nedává, nikdo tomu nedává. Jo, možná nějaký profíci už teďka třeba, jo, ale jako je to těžký. Jo. Já vím, všechny třeba profíky, fotbalisty, hokejisty, tak co znám, tak po tréninku raním, co jsme třeba spolu měli kondiční trénink, tak oni šli spát a šli do práce. Jo. No, jenom pak na druhý trénink a pak jdu spát. Říkám, tohle to je ideální stav, ty vole, to je jako bomba. Jo, na soustředění, na kemp. Tak. Ale jako na život, ty vole. Jo, pak zase
pak je pravda, že prostě vidíš ty lidi, nechci říct, že by byli nějaký jako jednodušší, ale už nejsou takoby tak socializovaný, že prostě se stává z velký většiny, jakoby pomáháme s Ondrou i řešit takovýhle případy, že třeba máš spoustu fotbalistů, který mají hodně peněz, nebo měli hodně peněz, že... A my pomáháme, aby jich tolik neměli. To je to správně. že prostě se naletí nějakým takovým jakoby, lidem, který prostě s nimi jakoby vyčijou. Protože prostě toho člověka to ani nenapadne. Jo, já třeba jsem si párkrát taky naletěl jakoby se spoustou lidma, já jsem jako spolupracoval se spoustou lidma, který mě ojebali. A mě by to ani nenapadlo, protože já jako sportovec, jo, a to si myslím, že jako dlouho už podnikám, ale stejně jsem jakoby v duchu sportovec, který si říká, hele, tak jako jsme kámoši, trénujeme spolu, tak přece jenom jako já od tebe čekám to, co bych ti dal já. A mě by nenapadlo tě okrát o 100 korun. Rozumíš? No, pak jako někoho druhýho, jo. No, to já vůbec jako nedokážu to akceptovat. No, teď už jako samozřejmě, jo, ale jako tohle je další asi chybička u těch kluků, že když už teda jakoby dávají 100% jakoby tomu toho času do toho, tak bych jenom prostě dával bacha na to, aby úplně se nevyčenili jako z té jako skupiny vlastně i lidi, jo? Nejsou jenom jako stroje. Z toho normálního života, kde prostě přesně tak. Se učíš taky nějaký věci prostě. Jo. Je to tak. Volá mi moje žena. Dobré. Je na čas to zapíchnout? No, já ji napíšu jenom, že ještě nemůžeme. Dva nevím, jak jsme na tom. Jsme na tom dobře ještě? Pan moderátor. To já mám času určitě dost. Já přemýšlím, co vás ještě vytáhnu. No. Tak mi hoďte ještě vzpomínku na nějaký zápas, který máte v hlavě. Když se vás někdo zeptá na zápas, tak který jakoby vyběhne jako první. Jako náš nebo? No, který jste vy zápasili. Ty jo, nějaký můj zápas, jo. Ježiš, já mám jeden zápas. Na ten teda nespomínám rád, ale prohrál jsem ho. To byl vlastně můj druhý zápas kickboxu, který jsem prohrál, nebo K1. A před Jirkou Žákem to byl můj třetí zápas, který jsem prohrál. Ale tohle byl zápas v Maďarsku. A to byla taková moje telecí doba, kdy jsem měl nějaký ty problémy jako se zákonem, že se to přelejvalo jako z jedné strany na druhou, že vlastně nás jako odsoudili a pak nás osvobodili. No jenže než nás osvobodili, tak jsem zápasil na jméno Petr Michalec v Polsku na KSV. A tam jsem, nebo ne na KSV, v K1 vlastně to bylo, to bylo někde kousek za Varšavou. Do 95 kg vyhrál jsem oba dva zápasy. No a další týden jsem měl zápasit do 85 v Maďarsku. No jo, jenže já měl 95. Tak já jsem domů, že jo, teďka mě v tom Polsku, a co tě čeká teďka? Říkám, no nic, za týden mám zápas do 80, co? Jak jako do 85? No normálně do 85, teďka jsem vyhrál dva zápasy a jedu dál. A ty nejsi zraněný, říkám, no nic velkýho, tak jako tohle mě nějak moc nezastavilo. A dělal jsem takovýhle jako frajírka. No nicméně teda další týden ve středu nás jako zprostili viny tenkrát, jakože jsme vyhráli ten velký soud a strašně jsme se vyžrali. Ve čtvrtek jsem měl dělat váhu a v pátek jsem měl jít do Maďarska. Tyka. Takže já ve středu jsem se někde úplně vypnul, jakože jako já to často nedělám, ale tohle to docela jako přišlo od. Ve čtvrtek jsem se probral někde, volá mi Macháček, kde jsi? A já to nevím. Tak jsem se tak nějak probral, šel jsem na trénink, kolik vážíš? 94. Kam to skvělý. Takže jsem šel do sauny, ráno jsme jeli do toho Maďarska, dal jsem vanu, v sauna obleku jsem sednul a řídil jsem. Ještě jako trošku naholenej, tak jsem přijel do toho hotelu. Sednul jsem si v tom sauna obleku, jsem si sednul do hotelu, jakoby do sauny. Sedím tam, teď na mě čumí všichni ty lidi, tam byli nějaký takový, matně si vybavují nějaký siluety takových těch Asiatů, Kazachstánců, jo. Koukají na mě, proč sedím kurva v pětihvězdičkovém hotelu v sauně v gumovém obleku. Tak to nechávám, babe. Byl jsem tam 3x15 minut, vylesem, měl jsem 86, nějak jsem ještě něco dopotil. Navážil jsem to, šel jsem se najít, říkám, a co máme k jídlu? A oni tenkrát měli, byla jako slavnostní večeře v nějaká jugoslávská restaurace, takže vomáčky, no ty vole, mě bylo zle. Druhý den ráno jsem se ale probudil.
A říkám, tyhle, to je paráda. Jenom jsem se ještě krknul, ale cítil jsem Morgana Čau, spolu. Čau, no, Morgana spolu ještě. krom toho, čiovčiči. To říká, hledy, ale cítil jsem bezvadně, ale já byl rychlej, to bylo skvělý. No nic, začal zápas. Jo, to byl vlastně zápas, tam zápasil Gary Goodrich. Hlavní zápas tam zápasil. Ten, to je nějaká suvka. A dokonce s Bobem Sapem. Gary Goodrich s Bobem Sapem, to byl jenom takový vložený zápas jako na takovém gala večeru. V ringu to bylo. To byl zápas hrozný. Bob Sap prohrál za chviličku. No, aby se vrátil k tomu mimo. Takže začal zápas a já jsem šel s Rácem, Deniš, jak se jmenuje ten kluk, ale jako strašně takový šikovný postojový jako Tolia. Jenom měl 85 kg. Zápasu měl přesto. Přestřelka hrozná, sežral jsem tam něco, že mi praskl nos, říkám, no dobrý. První kolo dobrý, ve druhém kole říkám, ty krám, mě stouhli nohy. A já jsem se nemohl vůbec ani hnout. Já jsem se tam stál na těch dvou špalkách a nemohl jsem nic. A se mnou tam byl Míra Šafra, teď já na něj koukám a on, no to vůbec. No, tyva, co já tady budu dělat, to nejde. Dostával jsem hrozně do držky. A v půlce druhého kola to jakoby zastavil rozhodčí, že mi otře teda nos, tak mi to otřel. A já říkám Šafra, hele, hoď mi tam rušinky, to vůbec nebaví, nejde mi to. No to ti teda nehodím. Kam, tak co mám tak tam, si to kam, mám tam chcíblou, nebo co, chcípeš tam, říkám, no ty piť. Doboxoval jsem druhý kolo, ale třetí si nepamatoval, jsem si vůbec nepamatoval. Třetí kolo jsem vyhrál, jediný. Takže jsem prohrál 2-1 na body. Ty jsem přešel do té šatny, ale já byl zbytý jak pes, takovýhle nos, tyve, no, ale šťastný úplně, tyve, že nás prostili viny. A fakt, ale ve finále já jsem na to koukal, ten zápas pak byl docela hezký. Jo, ono to je dokonce na YouTube, včera jsem to tam našel úplně náhodou. Jako docela zajímavý zápas, měl jsem na sobě ještě legíny, tyve, fakt, ale byl jako strašná rvačka, tyve, byl to šílený. No tak jenom to byl takovýhle můj jako zážitek, že prostě jsem měl na zápas jako ještě užrelej. Super. A když to vemeš, jako, tak ono to tělo, jako, když se užere, tak se říká, že 14 dní se dává jako do kupy. A já jsem třetí den jako zápasil, takže... Už to vypotil, ne? Jo, jasně, byla to pohoda. Jako tak to je mazec. Ještě než půjdeme na ten tvůj zápas, tak jsi zmínil znovu Boba Sepa, já jsem si vzpomněl, on na YouTube jako jediný zápasník, tak tam všichni mají highlighty. On tam má low light. On tam má prostě všechny sestřih toho, jak prostě dostává do držky, jak tam někde padá. Ty vole, no, ale on dostal, pak už dostal hodně. Dostal dost, oni už pak vozili jenom jako takovou jako atrakci. Atrakci, no. No, ale jako je strašně jako smutný je, že oni ho fakt vozili třeba za 1000 €. Víš, že už je to taková to jako, ne. Jo. No, tady, no jasně, tady v tom Maďarsku byl už za 1000 €. A bylo to teda proto, že on měl v Evropě měl asi 6 zápasů. Co se jako pozbírá teda? No, jako. On se to jako pozbíral. Jo. Což přísahám, že měl... Jako, no jako, že vím, že on druhý jako nebyl úplně jako by blbý v tom marketingu, slova smyslu. Ale on už byl, to už byl tady, už byl tlustej. Že, no, že docela měl nějaký... společně s marketingem. Měl nějaký ale... role v amerických filmech a takovýhle, že to jo, jako docela... To jo. Ale jako zápasník, ale jako zápasník už ono to neměl. Co mě přišlo strašně smutný teď před rokem a půl, dvouma, nevím, tak bylo na Young Games, tak byl Peter Ernst, jo. Jo, to... A pro mě, který jako nejsem jako nějaký box, ale pro mě to byla legenda, protože jsem na něj koukal z toho Japonska, ty vole, úplně, víš co, ty vole, dřevo vůbec tam dával, ty vole, no, jako teď, jak jsem ho viděl, to jako, já byl jsem s ním šatně, protože já jsem tam, jsme tam měli Jirku Starieta, že jo, tohle, a ten tam byl mezi vedle nás, a ty vech, to je smutný příběh, jako. To je, no, protože on prej gamblí, že to, a vím, že dostal fakt jako pár korun za to, gamblí, chlastá, takovýhle, no, a podle mě v 50. No pár, dostal víc než Bob Sapp. No je to možný, jo, jo, ale jako v 50 letech takhle jezdit, jo, nechávat se mlátit a to byl, to jsem byl v té šatně, kdy prostě tam měli zápas s Honzou Soukupem, že jo. Kdy mu řekli, hele, nekopej low kicky, ne, nekopej do hlavy, on mu to řekl přímo, Honzovi říká, hele, tuhle nohu mám, tak by to podenou, jsem nechci low kick, jsem tohle, jsem a nesmí žávat, a ten zápas podle toho taky vypadal, on se bál něco dát, on zažil. No, jestli ještě Honza takový tvé samozřejmě. No jo, já to si sem chápu, já bych to asi udělal úplně stejně, taky bych chtěl si tam mít jako legendu nějakého dědečka, taky bych ho tam asi nesmás, jako proč, ale je to smutný, tohle to mi přišlo takový. Nemám tohleto rád, zrovna jako třeba při nějakých, máme nějaký sportovní vzory, že jo, který by měly být sportovní vzory, jako třeba olympiáda v Naganu, hokejisti a tohle, že jo, tak já jsem to vždycky takhle vnímal, kde jsem prostě sportovec a pak jsem byl v jednom Harley's baru v Praze
nějaký panáky jsme a byli tam ty hokejisti pražský olympijský vlastně vítězové a teď jsem viděl, co se tam proháněli rypákama a všim všim říkám, tyhle, to je strašný. Nemám tohle téma se na ní otvírat, protože my jsme, já jsem za sebe nikdy v životě neměl žádnou drogu, nikdy jsem ani nekouřil nic, Petr je úplně to samý, máme to jakoby černá bílá a když tohle to vidím, jako v těch bojových sportech, kolik lidí jako vidím, jak fetujou, to je smutný, jako nevím, asi každý dělá, co chce, jako jo, ale kort u těch lidí, který by měli být jako vzorem, tak je to strašně. Vzor pro ostatní nebo pro děti nebo takhle, třeba pro mě Attila Vek, to je super příběh, Jirka Denisa Procházka, baví mi to, co on čte, já čtu stejnou literaturu, taky se tím a vidím, že prostě tam přemýšlejí trochu dál, no. A když potom tady ty frajírky pražský, no, to si takhle vidíme někde vyfetovaný, jak je to strašně smutný, říkám si proč. No. Což někoho jmenovat? Takový dlouhý seznam, ty vaše. Myslím, že máš jeho nájezdy. Tak, no. No, je to pravda, no. Jako já jsem taky, on je to už třeba 14-15 let, co jsem tomu prozřel, že jsem vlastně viděl v 25, já jsem vlastně do 25 jako nepřišel do styku s žádnou jako takovouhle drogou, nic jim takovým, jo. A pak jsem s tím přišel do styku, takže vlastně já jsem viděl, když jsem hlídal na dveřích, tak jsem viděl, že ty kluci, kteří odcházejí jakoby vyhazovači z práce, tak druhý den přijdou ve stejném oblečení. Pro mě nepochopitelná věc, jo? Když se sprchuju až teď, jak říkám. Ale říkám, kde jste byli? Jako, no, my jsme byli ve studiu. Říkám, tam jste něco točili, nebo už jako pro mě jako studio. Já jsem taky nevěděl. Co natáčí, nebo tohle. Pak jsem se až dozvěděl, že studio je podnik, studio 54, kde se jako fetuje. A my jsou tam do rána, nebo respektive ne, z rána do večera. A pak šel se do práce. Já si pamatuju, když jsme tenkrát jako jsem jako mladý zobák, jsme jezdili jako ochranku s Danem Landou, měl Vltava tour. A tam spoustu rádoby skinheadů v té době, který tam jako vlastenci a Čechy Čechům a podobně a byl tam jako ty velký vyhazovači pražský, ne, tak já jsem takhle koukal, kam ty jsou frajeři a tohle. No a pak právě jsme se vrátili, nevím, odkaď už do Prahy, já jdem do studia, a co to je studio, tohle, tak jsem navšel s nima a teď jsem to viděl, co tam prostě ty rádoby skinheadi vlastenci a takový, jak, co to je. Já už nevím, co by mě vzalo už těch 18, ta síla, jsem řekl, no já vás počkám v autě. A čekal jsem třeba 4 hodiny v autě nahoře, když to bylo kolik hodin, jako, no, smutný, no, smutný. Nevím, jaký na to máš názor, ty, nebo jaký si máš zkušenosti. Musel jsi někde něco takového řešit třeba, kdy jsi měl borcema, že jsi věděl, že k tomu čuchli, nebo takhle? Měl jsem jednoho talentovaného zápasníka, se kterým jsme se rozešli, protože prostě tohle to vedlo k průserům. Nebyl schopný to jako koordinovat nějak rozumně vůbec, prostě, takže jsme se rozešli. No, teď mi řekni, kde ta cesta? Jako, poslal do prdele, anebo nabídnout pomocnou ruku? Třeba. Já bych vždycky v první fázi nabídl pomocnou ruku. Takovej jsem prostě. Jo, já to taky jako. Ale já mám špatné zkušenosti. Ale je to risk a no, myslím si, že to nemusí jako dopadnout. No, ale za mě chtěl bych to zkusit. Ale za mě to nikdy nedopadlo. Já jsem to, jakoby, vždycky jsem to udělal tak, že jsem jakoby se snažil pomoct, ale asi jsem to vzal jako za špatný konec. Já jsem to vzal tak, jako, že hele, máš problém, musíme ti pomoct. Ale dokud nechce on, to, no, tak no, prostě nikdy tak nepomůžeš. Asi, spíš jo, se jakoby otočí. Pomáhat, jak chceš, no. Jo, takže jako ty můžeš pomáhat úplně, ty se můžeš přetrhnout a ve finále jakoby se stejně jako jo, já prostě promiň, ale já jsem jako nevěděl, jo, co jsi nevěděl, prdele, že si ty strkáš něco do rypáku, no tak to si asi jo, nezapomněl, vole. Jo, takže jako teda podařilo v jednom vážnějším případě, kdy tak se mi podařilo to člověka přeorientovat na jinou cestu a kdybych vám řekl, kdo to je, byste řekně řekl takovýhle sportovec, který to je, zdravím Jardu Jagra, ale ne, to si dělal prdě, řekl potom to mi v autě, kdo to je, Tak, no, tak to jsme odebřeli. Teď mi vlastně došlo, že jsem vlastně měl zkušenost s drogou, ty vole. My jsme byli v Kambodži, v Barmě. Barma, Kambodža, a my jsme tam, oni tam měli nějaký, je to, říkají tomu Betel. Jasně, říkají. Jo, žvěk, a já jsem si vždycky říkal, co to kurva je, že mají úplně oranžový. Já jsem si pešil, jasně. Tohle jsem neměl, ale ty jsi.
máme ho. A to jsem si prosím tam viděl, ale to jsem neměl, já jsem měl jenom koku. Koku jsem někde neměl, ale ty jo, no, to teda jako, mi to vůbec nefungovalo. A oni, já nevím, jestli víš, jak se to dělá, oni mají betelový jako list z betelu, což je nějaká jako bylina, dají to do hašeného vápna. Ty vole. Hašený proto mají ty zuby hajzlu prostě. Hašený vápno a do toho dá nějaký makadamový voříšek, nějaký tabák. Mám rád. Tak já jsem jednu trošku bych si z toho vzal. Já si vyberu tady pár kusků a nejčastěji. Ještě něco sladký bych tam dal. Pak je tam ještě něco, oni to zabalej, že to je zhruba asi takhle veliký. A. Stojí to asi 13 korun. Jo, a teďka ty taxikáři, co furt jezdí, tak mají plnou igilitku toho a furt jako něco žvejká. Když se něco zeptáš, a jak žvejká, tak má furt ty sliny a vlastně... Vypasně na tebe, vole, bakarové voříšek jako do oka. V podstatě to je ta lepší varianta. No a oni jsou, jakoby, oni říkají, že tě to jako těma že tě to jako čistí tělo. A že se jakoby přirozeně jako nakoupil, že to je hrozně příjemný, ty vole, ale mi to jako nic nedělá. Ale je to možná tím, že jsem to nevydržel jakoby žvejkat více jak 3 minuty, protože to bylo fakt strašně hnusný, ty vole, vždycky jsem flusal cihly, ty vole, to přijde takový debilní. No ale to byla vlastně jediná moje zkušenost jako s drogou. To jsi šveťák. Jsem úplně šveťák. Jsem Já jsem na takhle tu koku, která sesušuje lístky a pak se to žvejká s nějakým kouskem popela nebo něco takového. Oni to používají na... To je jako taky nějaká reakce chemická nebo? Nějaký jako katalyzátor tam funguje nějakého důvodu. A oni to používají v těch nadmořských vejškách kvůli vejškový nemoci. Mě třeba, jak mám rád tady ty cestovatelské věci a přírodu, tak jsem hodně koukal na tím žlutým trabantem, jak jezdí, jestli jsi to viděl. Jo, a ta Jižní Amerika byla jako super díl. A tam právě jeli úplně do nesmyslu, kde prostě byli fakt ve velkých nadmořských výškách, tak si koupili balítý koky a museli to žvíkat, to bylo blbě. No, já jsem se tady tak nějak trošku brněla pusa, ale nic extra jsem necítil. No. Ale možná prostě tam to fakt ten efekt jako má, nebo to může žvíkat víc, to nevím. No. To nevím, jakoby já vím, že byla kokainová mas nějaká, že třeba můj tatér měl kokainovou mas, mm-hmm. Tak mají vazelínu, tak do toho dávají jakoby koku a on je to znecitlivý jakoby to místo. Takhle prej byl, jestli si pamatuješ, jak se jmenoval, Vos, zápasil s Kličkem. Vos. Je ohromný Polák. Tak to nevím. Myslím, že se jmenoval Vos. S tím byl. Vach. Mariusz Vach, no. Jo. Jsem trénoval taky. Prej měl. Vos, říkám Vos, no. Z něj udělal sršně, ty. Vos, to je Lukáš Vos, to je zápasník. No, Mariusz Vach, no. Tak prej měl namazaný v obličeji. V obličeji tou mastí a proto jí měl zlámanou. Měl zlámanou čelist a doboxoval to. Bylo na 12 kol. To by jim dostal hrozně jako petelice, ale on měl celý celou svůj kariéru, měl tak, že vydržel všechno. Jako. To je jako strašný mordy. To, že se mi se jakoby nelíbí třeba jakoby úplně Kličku styl, ale tady teda bylo vidět, jak to trefuje a jak se úplně dá hubat. Jako ty zpomalný záběr, jak mu to prostě líbí. To bylo strašný. No a prej měl namazanou hubu tímhletím. Zjistili to potom zpětně. Tak ale logicky, když máš namaženou hubu, tak taky znecitlivý pokožku, no. Ale když dostaneš bradu, tak tady máš nervový zakončení, který funguje stejně. Jestli to je debil, který to vydržel vždycky. No tak to už je co jiného. Tak o to akorát toho, že tam je celé toho, no, štípe, vole. No ale je fakt, že třeba jako na to tetování to funguje. Jo, že jakoby mě mazá nějakou malou část, ale kámoš takový mu udělal celý záda a tam přišel a udělal mi celý záda, prosím tě. Ale o tom jsme se nikdy nebavili, třeba se zapojíš taky, co vy je tetování, ty máš na sobě spoustu, nikdy jsme se o tom vlastně nebavili. Jaký k tomu máš vztah jako divákům? Já jsem už strašný člověk. Jaký k tomu jako máš vztah a co máš na sobě? Bavíš se o mě? No oba, řekněte, co máte. Já taky řeknu, taky myslím, že jsem počmáranej, k tomu taky třeba něco řeknu. Ty, co máš? Prostě téma tetování. Na to zeptu. Téma tetování. Mám na penisu své jméno, ale se tam jenom iniciály. Ale moje tetování, já mám o sobě samý válečníky, no. Já mám samý válečníky, většina je teda severských, nějaký vikingové. A tady mám vlastně řeckého válečníka. Nebo máte s Míšou nějaké nějaký věci ne, společný? To máme manžel jako společný mění, no, máme. Ona už má. No, to máme tady 27, protože já jsem vlastně 27.9. a Míša 27.8. Takže vlastně jsme si jako dal jsem to byl takový jako náš zástupba v Tajsku, jsem si nechal vytetovat, jsem požádal o ruku v Tajsku, právě že na Phuketu. A mezi Ravají a tím, jak naproti Tigru, jo. Tak tam je vlastně takový molo krásný, tak tam jsem si požádal o ruku.
A pak jsem říkal, hele, jako všichni dávají prstínky, vole, to seru na to, vole, prostě pohoď, tady dostaneš jiný prstínek. Čeličku. No. Tak, no, šli jsme a no, nechali jsme si vytetovat 27. No, jsem tam přišel předtím, jak jsem akorát říkal, potřeba bych 27, ukaž mi, jaký máš fonty a o to, ano. Jaký máš fonty a nám to tam docela nám to tam jako udělal hezky. To je takový ten styl, takový ten Armani, jako, že to vypadne, nebo Armani, jako ten sportovní, že takový ten, jak máš čísla na dresech třeba. Vypadá to jako, že to nepřečteš, víš. Čili tady je 27 a to no, a tady. A tohle zrcadlo by. Je takhle. A proč? Aby to vypadalo, vidím. Aby to vypadalo hezky. Že, no to je, a to je ten cit. Jo, ten cit, který nemám. Vždycky hádáme, ty, víš, jako proč vlastně ty si věci nemůže rozhodnout, jako, víš, jako on, jako, jak je zvyklý s Barandovem, dělal na jedný takový nejmenovaný televizi. Nejmenovaný televizi Barandov. Tak tam dělal vlastně a tam odsaď si přines jako spoustu know-how, který jakoby v většině věcech je fajn. A pak jsou věci, které jakoby jsou takový ty, které tam přetrvávají doteď. Majitel televize, tyhle ty nejmenovaný, tak má prostě pořád takový nějaký styl. Ne, já jsem prostě zvyklý dělat, i když třeba rozhodnu něco špatně, tak jsem nestát za tím rozhodnout a nejsi ještě tak následkem. Já nemám rád, když prostě je nás 20 a co si myslíte a tohle a sestal si svůj názor. Prostě já jsem zvyklý to říznout, prostě nesi za to následky. No jo, jenže pak to je o tom, že prostě některé ty věci jdou dopředu, jak máme ten kreativní tým, tak pak třeba vyplavou jako dneska faktury, které jsem zapomněl zaplatit. Přesně. Pak se, oni vymysleli moderní design. Yeah. A tady jsem u toho citu. A na to potřebuji ten cit. No, a to se právě s Ondrou vždycky hádáme, ale ne, protože my dva, ten argument my dva to nemůžeme rozhodnout, my dva to nemůžeme vymyslet, my to nemáme cit. Tak to prostě, jo, já se to dokážu přiznat, Ondra už taky, ale nerad. Ne, já... No, nerad. Ne, já určitě... Ne, já. Ale že kuču znáš, ne? No, to jasně, chápu. Takže, rozumím ti. Skoroslav. V nejlepším Petě je výborný kluk a hrozně rád, ale... To se spolu taky řešíme. Jo, jako, ale není to tak, že já bych ten cit měl a on ne. Jo, ale já už trávím s tou skupinou lidí trošku i času, takže vidím, že, to je, že ten můj názor je blbej. A nechám si ho jakoby poradit. Ale ještě takový. Ale to ten... já dokážu říct taky. Ne, to ne, ale to by je to radši jedno. Víš, jako ty, tak jak to máš tu chatu, ale já jdu chatu. Tak to máš jako tak, že prostě. A když je to jedno, jestli budu mít boty nebo nebudu. No, nemám rád prostě hodinový debaty o tom, jestli to bude bledě růžová nebo bledě šedivá, vole, to vždycky jsem z toho úplně hotový, jo. To je, a kvůli tomu se dělají meetingy, a no, já jsem asi v tomhle tom neandertálec, ale ty vole. A teď bych chtěl, bych to uzavřel. A takhle přátelé vzniká M-Fighter. Vítejte v naší, projektu. Ano, yes. Tak ne, takhle už to máme, tohle už máme za sebou, takhle už to nevzniká, už na to máme naštěstí lidi, kteří to dělají za nás, protože jsou věci, které my vymyslíme a někdo to musí udělat. S tím můžu souhlasit. My máme jako musím říct, že ten design se nám jako líbí a máme ho jako pěkný, promakaný, a je to možná tím, že to neděláme my dva. Ne, to mám hezký ten merch, to si myslím, že je takový vkusný, nepřeplácaný, to se mi líbí. No. A co jsi říkal na začátku? Byli jsme u toho tetování na začátku. Jo, no vidíš, jo, tetování. Já jsem udělal chytat, že je hroznej. Neřekl, že je hroznej, ale jako, pak jsem, já jsem chtěl říct ty menší písmena a pak to bylo, pak jsem uznal svou chybu, tak jako uznal to. A ty máš jaký tetování? Já mám Japonsko, celý, všechny jako ty barevné věci. A ty to máš jako nějaký vztah? Já jsem vždycky jako malý rád samuraje a samurajské knížky a knihu pěti kruhů jsem četl někdy v 15 prostě, takže jako to bylo to, co jsem jako chtěl nějakým způsobem. A pak jsem si řekl, že jo, když to pořádně, takže jsem začal rovnout svým rukávem. A teď bych potřeboval dodělat záda, mě už to hrozně bolí, tyhle. Takže jsem možná si s tím tu mastičku, protože máš to cípal. Když máš rád Japonsko, by mohl být na záda Okamura. Prosím, ne. A já už tam takového bojujícího mnicha parádního, ale mám jenom černobílýho, ještě potřebuje dodělat. A já se k tomu nemůžu přemluvit. Hezký. No, a ještě nám chybí Ondrový tetování. Hele, já mám na sobě nějaký nesmysly, ale já to právě mám tak, nevím, jak to máte stejně, že já jsem v té době, jsem se nechával tetovat 17, 18, nevím, tak jsem chtěl být jakože jiný, jakože tetování, a já se přiznám, že dneska, kdybych se teď rozhodoval... To máš ten kousek, to je přesně ono, to je přesně ono. To je dneska normální, ale... A že kdybych se rozhodoval teď, jako s tom svým psychickým rozpoložením, jako jsem teď, tak bych byl čistý,
protože ve finále mám na sobě něco, co bych si nedal ty vole doma na zeď, vole. Tak je to, ne, jakože to, já když to mám... to lituješ? Nelituju nikdy ničeho, to jako určitě ne, to je v pořádku. Ale jenom říkám to, že mám tady na kozách nebo něco, mám něco načváraný, co bych si doma na zeď nedal. To je jako, a že by to mělo pro mě hlubší smysl, to fakt nemá, no. To jako mám tam nějaký morský bojový znaky, blablabla, jo, ale asi to pro mě dává. Co se dá přetetovat? To už mám asi 6x, no. Tam byl nějaký bojovník, to už, se kral, to už jedině velkou pánvičku tam dát, jo. Ale tak, no. Tak je to právě jako, jsem se zeptat na váš názor na tetování, jestli to máte furt zatím stojí, že super tohle, nebo jako ne. Já to mám jako takový svůj životní styl, jako prostě, jako si myslím, že jsem jako válečník a mám tam zatím, neříkám zatím, jako že ještě budu pokračovat, asi budu ještě pokračovat, ale mám tam jakoby od každého. A to válečník je od slova válet? Válec, no. Tak jak jsi to říkal, ne? Že je hodně takových těch talentů, což já jsem nikdy nebyl. Taky hodně jiných, no. Já tam zkazy, protože ty symboly, co tam mám, tak mají za sebou nějaký příběhy, jakoby legendy, které se vyprávěly a ty příběhy mi jako něco říkají, takže prostě jo, myslím si, že to tak nějak sedí, no. Já mám teď takový... Já jsem docela takový přemýšlivý ve spoustě věcí, takže než jsem s něčím začal, tak jsem to promýšlel jako to hodně. To já jsem vůbec nebyl, takže to jsem išel na tetování, tak mi něco udělej. Takže... Já jsem řekl, první tetování v 18. jsem dělal vlastně vikinga na ruku, na rameno. A jenom jsem mu dal, jakoby, řekl jsem, hele, chtěl bych tam vikinga takovýhle, tak pod něj jako vikingskou loď a nechám to na tobě, jak to uděláš. Vím, že to děláš dobře. A udělal to fakt hezky. A to já jsem vlastně všechny tetování, přišel za tím tatérem, který jsem líbil, ale říkal jsem, hele, líbí se mi, jak děláš, udělej tohle. Za tím tatérem, co se ti líbil. Jasně. A některý byli tajci a byli fakt hezky. A když mi frér dělal tady žebra, no. Asi nejhezčí takový část, kterou tam mám. Tak Fredo, jasně, no tohleto, tak to je. Já počekám, který z vás se první zlíkne. Ne, nebude zlíkat. Žebra, to nejhezčí část na těle, kterou mám. Fakt je taková hezká práce. A Fredo to dodělává, já už tam úplně skučím, tyhle zkroucený. Dodělal to, je super, tak to a bavíme se dál. A říkám, a kde ty máš nějakou kérku? No, me no leg hurt. No, a ona jsme neměla ani šárku. To je jediný tater, který ho znám, který počkej, nemá nic. Počkej, to byl ten, vole. No, znáš ještě druhýho, vole. Pepa Talafous. No. Tater. Aha. Pepa Talafous je tatér, nemá na sobě ani čárku. Hezky. To jsem jako, jsem tam přečet, říkám, ne, stáš prdě, ještě jsem za ním šel, tam se, no jo, fakt tetuju a to. Nemá na sobě ani čárku. Já jsem vlastně zapomněl na tohle tetování, to nesmím říct, nezapomněl jsem na to, jenom jsem to nechtěl vytáhnout. Tady mám vlastně barmsky vytetované místo, kde jsme se vzali s Míšou, v Barmě. Obodní úřad Praha 6. Barmsky. Praha 1, 23.1.2000. 18. Opatrně. Tam bylo zaváhání. No a je tam vlastně napsáno plášť na Pali. No fakt je to krásná plášť, bylo výborný. Když jsme přijeli s tou naší partičkou, jsme byli v Barmě a cestovali jsme. Sedli jsme si v Rangunu, vlastně v bývalém hlavním městě Barmy, jsme si vzali jakože taxika pro 14 lidí, ale dali nám, a frér řidič říká, no ale já si sebou beru ještě jednoho, kdyby náhodou, frér druhý neměl řidičák. Byl to jeho jako kluk. Jasně. Ale byl asi hezký, tak jel s ním. Takže frér řídil... Počkej, jako kluk, jako ne, a jako, že... Jako kluk. Partner. Mhm. No, proč ne? HTR. A vyrazili jsme, a jako mi bylo jako v pohodě, vyrazili jsme, jeli jsme 17 hodin. Jsme jeli jako na tu plášní kapali. A to bylo ještě, říkal, ale jestli bude pršet, tak tam nedojedem. Říkám, proč? No, bude se sesouvat půda a takhle, říkám, a co, jako. A fakt jsme jeli takovým jako přes hory. 17 hodin v autě? Jo. A frér dal trauf. No jasně, jel furt, samozřejmě jel furt. Měli jsme nějaké jako přestávky malé, asi 10-20 minutový. Jednou jsme se zastavili na jídlo, nebo dvakrát. A to jsme, tam jako Barma je velká věc. Jo, to já nevím, jestli jsi tam byl nebo nebyl. Nebyl, mám jí na seznamu. Jako ale... Musím říct, že fakt jako nádherná, ale jsou věci, které si musíte dávat. Když Barma, tak se mi vybaví Rambo 6, 5, nebo co to bylo. To bylo Kambodži, ne? Ne, to byla Barma. Jo. Tam byli ty povstalci, jo, určitě. Jo. No to ale určitě. Takový je fakt, že tam oni tam mají nějakou svoji jakoby interní válku, která se jakoby netýká jakoby nás, jako civilistů. No, ale oni tam jakoby mezi sebou furt jako něco řeší. A jsou tam jakoby všude vojáci. Jako na takových těch jakoby různých zónách, on je to rozdělený na nějaký jakoby, jak si říct, čtvrtě, abych to to. A ty vojáci prostě kontrolují, kdo tam jako jede. No a samozřejmě nám se přihodila taková věc, první zastávka na horách, přijeli jsme na ty hory
halt, hranice, a co je, a teďka úplně, ale bylo ve dvě v noci třeba, úplně ožralí čtyři vojáci, oblečený se sapikama, a teďka všichni ven a pasy. No, ty vole, pasy, a měli jsme naštěstí kopie, říkali, ale nikdy nedávejte pas z ruky. Kopie pasu, tak jsme takhle dali ty kopie. Originál, ne, nemáme. Tak jsi to vzal a ten na to kouká, takhle se motá, říkám, ty pičo. Ten Indra, tak ten kulturista od nás, tak se šel vyčůrat jako to, včije, a vedle něj tam normálně ležel, voužrali, jak vstál takhle s tím kvérem, šel se taky vedle něj vychce a to, co je, jak se máte, no, dobrý. Tak vzal ten kvér a říkal, tak a mazej do auta. Víš, jako fakt docela jako ostrý. Nepříjemný. A ty, ty tam byla jak Míša a holka tohohle Jindry. A obě dvě jaký ty minikraňásky, že jo, teďka vyšly prostě ty čtyři oužeralý fry. A začí tam to, říkám, hele, mazej ty auta. Ale cože, nic, mazej do auta, ty vole. Tak jako holky zalezly do auta a fry, že no, říkám, jsem to zavřel, říkám, co, jak jdem, ne? No a naštěstí třeba za půl hodiny tam byl tenhle ten jakoby náš řidič s nima a nějak to ukecával, jo. Tak říkal, že nakonec jim dal nějaký jako prachy malý a jako mohli jsme jet, ale bylo to fakt jako nepříjemný, ale to byla, tam by tě nikdy nikdo našel. To můžeš být, jaký chceš fighter, ty vole, to jsem si uvědomil, když jsem, já jsem si dal skoro měsíc na Novém Zélandu a kde se mi chrápal jako na zemi a takovýhle věci a když jsme letěli tam, tak jsme v Sydney jsme sestupovali a v Sydney jdu a vidím takhle v tom koridoru, vidím policajty, fakt jako ty velký odsvotů, ty jo, narvaný, neprůstřelný, ty čoklet, tak a ty král, podívej na ně, ty jsou hustý. To je z těch respekty, vole, to je paráda. A kámko, tady čekají, vole, idioti, jak se šli okolo. Mr. Pála, já. No, pojďte se mnou, a ty krávo. A teď já jako anglicky se domluvím, tak jsem jako s nějakým se došel, ale já jsem byl s tátou. A táta ani slovo, ty by nás rozdělili. A já jim říkám, ale on neumí, ne, nesrdit se o to, ty. Teď nás zavřeli, zavřeli nás do nějaký místnosti, nebyly okna, nebyly nic, zamkli, ty tam byly ty dva fréři a začali, vole, výslech, co kdy, kam kdy, proč, co mám s sebou, vzali mi telefon, já jsem takhle telefon, mluvě vytrh, no, vzal mi ho prostě telefon, neuděláš nic. Ty si prostě uvědomíš, jak tady se jako jsme v nějakém v tom obalu svýho ega, že tady vole Pála Vondruš, vole tohle. A teď tam v tu chvíli se ne vůbec nic. A teď jsem si prostě uvědomil, že v tu chvíli, když by tam to, ten policajt takhle vytáhl z kapsy vole bílý prášek, jak by dělal, tohle jste měl Baťou, tak tam dostanu 20. A nebo vůbec nic neuděláš. Vůbec nic. No a teď ty tam tak vzal mi telefon, začal to produsovat, ten nějaký nahatý fotky a podobné věci. Svoje předpokládám. Ne, přesně. A, jo. Jsem si fotil tetování. A tamhle třeba k 20 fotkám, kdo to je, proč to je, takovýhle věci. To jsem musel vysvětlovat. Půl hodiny a do víc a já mu říkám, ale máme spoj, my prostě musíme letět, zase přestupujeme, jdeme do Christchurche a tohle nezajímá. Tak když to nestihneme, jsme v hajzlu, nezajímá se i tebe tohle. Takže jsem čekal, než nám prohrabali všechny věci, ale pak mi došlo, že nám brali věci jako z letadla, nejdřív jako ty opravdu naše zavazadla, takovýhle. Pak teda našel nějaký boxerský fotky, tak já říkám, jsem boxer, jo, to určitě, a tohle, jak jsem našel nějaký za YouTube, začal jsem tady o boxu, tohle, no strašně dlouhá věc, naštěstí nic, pustili nás, stihli jsme ten spoj a dobrý, to samý kolečko se vlastně opakovalo v Christchurchi, v Novém Zélandu, zase jsme měli věci, já jsem potom si vzal tu tašku, tak tam nějak ty věci chyběly, nějaký hadry, bylo to úplně celý přeházený, takovýhle, přesedá. No jenom zkrátím to, pak asi za týden, tak vyšlo vlastně, že na Nový Zéland nějaký, tedy to byla máma s dcerou nebo táta se synem, tak pašovali v obrovském množství drog. Takže oni brali sourozence sebou a tohleto. No a chtěl jsem říct, že strašně nepříjemný pocit v tom smyslu, že jak si tady myslíme, ale nás nikdy nikdo, ty vlastně no. Takhle mají, jak vůbec nic. A to co mi říkal Petr, že ten vyprávěl, že tam kdyby jako ty ožalí idioti zavadili o tu spoušť a nakropili jednoho. To jako jedna tak, druhá věc, tak by, sereš, prostě my chceme ty holky a neuděláš, ale no nic. A dopadlo by to tak, že jste napadli, že jo? To je prostě, já neuděláš, takhle malé. Nebo by to vůbec nikdo ani nezjistil. To bylo fakt jakoby třeba, já nevím, 200 km jako od civilizace. Asi by vás někdo zakopali. No právě, tam bychom vůbec jako nebyli nikde, jako, někdo by nás nescháněl, jako asi jo, ale
Těžko by nás, myslím, měli všichni sim karty jako jejich už, jo, takže kdo by nás jako našel, podle čeho, no, to je no, vždycky to. Cestování. Jo, jako doporučuji Barmu, ale jako je pravda, že ty lidi jsou tam jako byli, on je to zase 3 roky zpátky, jo, tak a jde to hodně, hodně. Jako, no, ty místní hodně, lidi, jako by ty obyčejný bývají vždycky fajn. Ty jo, ale to je paráda, víš, tam, tam třeba jako to, co na mě dejchlo, jo, Míša ta tam zase utratila spoustu peněz, protože ona jak dává, jako, víš, jak vidí hodného člověka v nouzi, tak to je konec. A teďka jsme prostě zastavili někde u nějaký, zastavíš u... Ještě nic nebylo. Asi nic jim u takový chýše, že oni tam mají baráky, všichni mají opravdu z bambusu a spí jako na bambusech, jako žádný deky, nic takového tam nemají, je tam teplo teda. Ale jako přijedom spíš na bambusu, je to divný, jo, nebo na hlíně. No a teďka jsme zastavili a vyběhlo takový dítě v pyžamu. Jakoby pro nás je to pyžamo, pro ně je to luxusní oblečení. No, jakože takový to jakoby pyžamo se Spider-Manem a tohle, to si běhlo dítě, hezký kluk. A třeba, nevím, 8 mohl být. Plynou angličtinou, říká, pojďte, je. A na Míšu, ona blondětá, ona tam byla pro všechny jako anděl. Říká, je, pojďte se mnou, je, pojďte se něco podívat. Tak ji tam ukazoval, že tam má normálně učení do školy, knížky, a že bude studovat, a že bude doktor, a že bude v Evropě. A ona ty za mnou přišla, říká, ty vole, viděl jsi to, říkám, no viděl, no. A jako, co mám dělat? Víš, jako, prostě s tím tady jako asi jako nehnem. Ona, no, já bych mu dal nějaký peníze, říkám, tak když máš u sebe nějaký. Ona jediný, co měla u sebe, tak měla 10 000 jejich, ono to je 170 korun. Ty vole, ale počkej, ona jí to dala. A začali tam i tam nosit fantu, tohleto, začali tam jako úplně, vy jste nám zachránila celý život a takhle, říkám, ty král, Freddy přines fotku ještě do auta, říkám, ty mazej do auta, ty si ho myslím odvezem, ty vole. A tak si myslím, že on za ní přijede ještě, ty vole, někdy, vole. Jo, takže ty lidi opravdu jsou tam úplně jako, jako jinde. Jo, pak ještě jedna kvástelka vlastně z dražších hranic, tam jsem vyběhl si koupit jenom něco, nějaký bramburky, patery bramburky, malý, jenom jako, to jsou jako brambory. Oh. Smažený a nečekaně. Čekali se jenom ještě nějaký. Speciální. Chci ještě pocukrovat, jak to znáš. A jednu vodu. A vzal jsem takhle tohle a ono to stálo. A řekla, ty vole, bych nekecal. No prostě 35, tak si jí dal 3 500. Což je v podstatě krát 17 korun, nic. Nebo 50 korun. A ona řekla, že to nebylo 3,5, ale 3,50. Takže mi přivezla zpátky, běžela za mnou do auta. Takhle mi přinesla zpátky ty prachy, vy jste se splet, to je jako moc. A jo, počkejte, jsem vám dal teda kolik, 5 korun jsem vám dal? No, jo, to je OK. A jo, ty říká, za 5 korun, co tady mám patery brambůky, jednu vodu. Jo, jo, tady máte zpátky. Ale ty krávo. Víš, jako no nechal si to, doufám. No jasně, že jo. No tak, dobrý. Už dostal granát, že bych dělal ho krásu. Ale jako fakt masakr, ty, tam je to úplně jako všechno jako jinak. No, ale zase, oni tam třeba chodí, co tak z těch kultury, jak mají chodit do školy, 2x týdnu, úterý a čtvrtek, a, nebo teda tam, kde jsme byli, a normálně ve stejnokrojích. Bílá košile, černý kaloty, prostě. Jo, nebo kaloty, oni mají jako ty suky, ono se to jmenuje nějak, bych si vzpomněl, ale to je, na tolik času nemáme. Takže bílá košile, černá sukně, taková ta dlouhá, no a takhle prostě chodí a oni mají vždycky, ty dny, co mají volno, tak se učí nějaký jako roličku. Stoupím, Volkanovský? Volkanovský, správně. Ale trvalo to Alex, aspoň hodinu. Alex Volkanovský, yes. Ano. Ale dobrý, zkušel jsem ti do toho, bál jsem, že zapomenu. No takže to, takže vlastně oni jsou jako rolníci, takže vlastně ty dny, co mají volno, tak pracují jako na zahradě jako s rodičem. Že jako to mi přijde jako docela pohodě, no. Že vlastně 2 dny v týdnu, jako oni se učej, ale asi se učej dobře, protože oni vlastně fakt mluví plně anglicky, jo, od 6, od 7 let, to je od první týdny, tyjo. To je jako masakra, no, což mi přijde jako fér, no. A těch věcí, to by bylo asi nadý, no. Těch věcí je tam jako fakt jako spoustu jako špatných, co se týče třeba nějakého toho vyhazování košů a takových věcí, jo, tak tam se to všechno hází jako do stoky, protože stejně to všechno půjde jako do vody, jo, je to fakt jako masakr, pak to spláchne jedna velká voda, která tam proteče jednou za rok. A je to chudá země, no, nemají úplně jako rozpočet na to dobře, to řešit. To je to samé, je to celá Asie, jo. Tam jako žádná taková recyklace tam. A jako to Tajsko se zlepšuje tam jako, nebo zlepšovalo, když se zavřeli, tak se prdeli a bude to dál. Ale co mi právě říkali kluci, jako i Danland říkal, jako že se jak se lítá potápět na Bali, tak on říká, hele, 5 metrů se potopíme a 5 metrů do hloubky máš normálně jako od papky.
Jakože opravdu prostě, a tam, hele, tam, ono se to nezdá, jo. My jsme byli v tom Baganu, to je taková jako, to je město vlastně v té Barmě, a tam máš obrovskou řeku, širokou třeba 500 metrů. Ona je vyschlá, že jo, většinu roku. A dole máš jako jenom takový malý pramen, že tam nejistojí lodě a tohle. Ale do toho tam navážejí odpadky. To znamená, všechny odpadky z celého města se navážejí do toho. Takže ono třeba těch 20 metrů, co je jakoby vejška té řeky, tak třeba do půlky máš zaplněný odpadkama. Jako v nějaký poměrný části, jakoby ne celých 500 metrů, ale třeba 50 metrů jako do toho. To je strašný. A teď si vem, že přijde u deště a všechno to spláchne do moře. Jo, to je, vole, jedno město. Jo, to je to, co jako vidíš. Ty králo, to je jako masakr. No, takže jako a takových věcí je tam asi víc, no, ale... No, a nemůže za to spíš ta západní civilizace, která jim tam ty plastové flašky a tohle doručila? Nebyli oni spokojnější, když tam měli chýše, vole, banány a byli neručený tímhle tím? No, ale, jako je to tak? Jako ty, když tam... Oni tam ty chýše a banány mají pořád, jo. No jasně, ale pak ti tam vyběhne malý kluk se Spider-Manem a s Coca-Colou, to asi není úplně... Tak oni ty Coca-Coly, oni to nepijou, ale oni to prodávají, oni už se tím živí. To je, no, jako jo, rozumím, jo. Samozřejmě ale... tím, že tam je jakoby turistika, i když ne tolik, tak oni se snaží se vydělat, jo. A když tam přijedeš ty a voda jako taková je tam jako zkažená, jo, to je další věc, jako, která je jako důležité si říct, že vlastně voda jako taková je nepitná. No. Jo, my jsme si tam, to nám jako řekli hnedka na začátku, nepijte vodu. Jo, OK, v pohodě. No, ale už tam došlo, že třeba jak jsme jeli v takovým velkým jako karavanu, tak jsme jakoby po cestě jsme si dali nějakého panáka, že jo, no, a měli jsme tam led. Ten led jsme vzali na benzínce. A no, pak nám jako, když jsme měli všichni jako sračku a bleli jsme, tak jsme si říkali, ty vole, kde jsme udělali chybu, ty vole. Na těch benzínce, vole, oni asi ten let nedělají, vole, z plastových hlaví, jo. No, takže to byl jako velký problém, no, a to je možná jako to, že ano, možná ty normální lidi jsou zvyklí na tu vodu, ale jako Evropani. Já jsem chtěl říct obecně o tom, že to máš to samé jako do Ameriky, bílý muž přines ohnivou vodu, ale to byl konec vole Indiánů, vole, to nešlo. No, tak jako celkově se to myslím nějak vyvíjí, jo, ale to je těžký, vole, to je taky, tam nebyl internet v té Barmě a teďka ani světlo tam nebylo, jo, tam se tam potkal nějakého Čecha, my jako za nás už jo, ale my se tam potkal nějakého Čecha a ten říká, hele, já jsem tady 7 let. Před 7 lety jsem tady platil za internet 7 tisíc prostě za 14 dní, protože tady žádný nebyl vůbec. Já jsem neměl ani světlo. Ale prostě jsem tady si koupil generátor a platil jsem jakoby za benzín, protože to bylo levnější, než tady si zaplatit elektřinu. Jo, tak jsem si koupil jako elektřinu, jsem si vyrobil, ty vole, protože prostě to přišlo jako daleko levnějc. No a říkám, no, co tady jen děláte? Říkám, mám tady restauraci. No a musím makat, takže že tam maká na zahradě. Říkám, no a vlastně proč to děláte? Proč jste tady? Ono, já hele, makat musím, protože jinak bych se uchlastal. Vidím, jak to? No, protože tady litr dobrýho rumu stojí 30 korun. Ale a tak to chápem. No. Yes. Jo, takže je to jako, fakt je to těžká země. Tyhle. A jako oni, tam jsou zase jakoby různý ty kasty a některý se mají dobře, protože tam teď nechci plácat, jestli to je princ nebo není, ale jako takový nějaký indicie jsou k tomu, že vlastně ta jedna vláda tam vydělává pěstováním opiátů a distribuje to jako různě, proto tam jsou na těch hranicích všichni tyhle ty vojáci a kasírujou to, že jo, aby měli nějaký prachy. Jo, takže jako oni se nemají špatně. Někdo. Jasně. Jo, to je, podle mě je to jako všude jinde, buď je to chudá nebo nikdo. No, buď to jsou lidi, co prachy mají, nebo jsou to takový ty chudáci, kteří jako sedláci vůbec nemají nic. Ale chce to jako určitě vidět, no, takže doporučuju tyhle Barmu. OK. Takže no. Barmu Zéland se podívat. To teda jo, no. Já jsem teda byl na Jižním ostrově a ten je skvělý, jako fakt. A musíš se vůzit nějaký protein, ne? Nebo? Tak. Ne, neskutečná příroda, já úplně, že já třeba vůbec nejsem, já jsem divný, já nemám rád jako moře, nebo takhle jako stolik sluníčko, tomu nemusím to prostě. Ale tady přesně bylo to moje hory, příroda, řeky, jezera, to byla pecka úplně. Nadšenej jsem. Projel jsem si samozřejmě místa, kde se natáčel Pán prstenů a podobně. Hezky, doporučuji. Já tam mám pár známých na Zélandě, když jsem byl v Tajsku, já jsem byl půl roku, jednou se povedlo. A byli tam lidi z celého světa. Do dneška si jako nějak komunikujeme a pár jich ze Zélandu. Kde jednu tam musím za nima se musíš, to fakt je úplná pecka. Tam chci taky, no. Zéland je super.
Oni tam teda údajně vypisují jenom nějaké množství jakoby permitů na rok, kolik lidí tam může. To jo. Máš jako kvotu na Českou republiku. Máš takovou burzu. Hmm. No, jo, pořád. No. Takže to není jako úplně taky jednoduchý. Máš 2,5 nebo 3 měsíce, co jsi jistý. A tady bys tam mohl být, tak máš rok. No. Hmm. Pak můžeš, můžeš požádat o výjimku na půl roku. Prodloužit a to musíš sehnat práci. No. Hmm. Což je dobře, že oni tady tu imigrační politikou jako si chrání tu zemi taková, no, jaká je. To je fakt krásná věc, že... To, a co, třeba jedna věc, na kterou jsem se strašně těšil, takže že najdu nějaký ty původní Maury, aha, víš, a já jsem tam s tím, že si nechám udělat tetování třeba od nich, nějaký jasně to původní. Jasně tradiční. Tak, no ale pak jsem bohužel zjistil, že tradiční Maur prostě není. Protože oni před několika lety udělali jako jejich sociální systém, aby tam nějakým způsobem udrželi vlastně ty Maury, tak jim dávají prachy za to, že jsou Mauři. Jo, ze svého původní vlastně obyvatele, tak má nějakou rentu. No a bohužel prostě z nich udělali cikány, který okupují Burger Kingy a je to prostě sedí tam v propocených kýlkách tlustý jako prase. Celá ta rodina tam prostě, oni tady dobrý prachy mají od nich, tam to menu stojí nevím kolik, to je jedno, ale prostě tam sedí celý den v upocených kýlkách, děti tam vlítají, hrajou si tohle, prostě úplně tohle to skurvil, to prostě je špatně. To mě zklamalo. Tohle. Tohle ta pomoc typu, že prostě dostaneš prachy, není vždycky ta nejlepší, co si povídat. Těšil jsem se na to hrozně, najdu nějakou tu vesnici, no a ona není. No. To jsme fakt jako jezdili po úplně nesmyslných jako přírodních věcech a tak, ale... Ale i tak to bylo naprosto skvělý, spoustu Čechů jsme tam potkali taky a fakt úplně perfektní, určitě tam pojedu znova, to 100%. Teďka si Karla Šloubka. To jsem. Ten je už to dobře. No já si říkám právě. Už ho rozli. Byl tam chvíli. No. A pojďme teda velkou oklikou na ten závěr, když jsem se ptal na ten zápas, když se vás někdo zeptá na zápas, tak no, který zmíníte. Takže přes to jsme se dostali zpátky k tobě, Ondro, a ten tvůj zápas. Já si bych nechtěl nic zmiňovat, protože to jako, já vím, že to možná bude blbý, jestli jsem se zval jako boxera nebo něco, ale pro mě to zase tak důležitý není, ty zápasy, co byly. Jo, že to prostě, že bych tady nějaký, pro mě to zase tak důležitý, to, co bylo a teď je teď, tak bych to asi nechtěl nějak rozebírat. Ani nemám, že bych se ohlíd a že bych si někde masíroval, že si nějaký titul, je mi to, abych to řekl asi jedno, asi tak. No. A jsi měl jít od nějaký ten titul s tím Rusákem, ne? No, já jsem šel, já jsem vyhrál mistra Evropy. Podlují, myslím, potom se to jsem šel, tak jsem prohrál. Já jsem přišel ten vlastně titul mistra Evropy a opak. A kdy jsi vyhrál? Koliká tam roce? Hrozně musím dostat, to zmíš. Já fakt nevím. Zjistil, jako, no. To je sedlák, ty vole. A bylo zajímavý, že jsem... Ale já věřím, že vše kreativní oddělení to zjistí a ještě dneska to vydáme, ty vole. To tam bylo zajímavé na tom zápase, ne úplně ten, jako, že jsem vyhrál, porazil jsem Alexeje Mazikina, který byl druhý na olympiádě, jak jsem ho porazil. A potom vlastně, když mi předali ten pás, jsme šli dozadu, že jo. A najednou jsem slyšel takový dvě rány, říkal, co to kurva je, tak jako když spadla nějaká cedule nebo něco takovýho, pak jsem šel třetí, říkal, ne, to je střelba. A to zastřelil. No a pak druhá, třetí, čtvrtá, no pak asi já 10 metrů ode mě padnul frajer. A já tam měl rodinu, takže jsem je naházel jsem je za bar, že začal jsem schovávat lidi. Teď mámu jsem, táta byl u mě, máma utekla někam ven, kde jsem byl celk, ne, máma tam nebyla, jo, byli tam oba, no. A pak jsem z toho byl hrozně špatný. A já jsem u sebe neměl pistoli, no má, chodím uzbrojený a teď prostě jsem neměl a byl jsem z toho úplně fakt jako špatný, co se může stát. Ve finále jsme byli zalezlí celkem dlouho, zvali se asi ještě 2 nebo 3 rány. A asi po půl hodině, když jako to bylo po všem, tak vlastně nějaký nevlastní otec nějaký boxerky, která tam měla zápas o titul nějaký, tak nesouhlasil s její sportovní kariérou, že on byl její trenér, ona od něj odešla, blablabla. No a víc zabránil, jakože bude boxovat dál, tak k ní vlítnul do šatny, prostřelí kolena a kotníky. A když ochranka, tak začal třeba po ochrance, to byl ten fér, který tam padnul od nás, trefil ho do prdele, jak jsme mu potom tam dávali Měli dýchání.
tak si udávali vás na prdel a tohleto, takže to bylo jako to zajímavé, no, tohleto. Takhle jsem vlastně... No tak vidíš, že jsme to s tebe dostali. Poslavil ty, ale tak ne sportovní záležitost, ale... To je docela zajímavý. No, to je ono. To je ono, to jste tady docela o tom potom tady psal blesk a takovýhle, to jako... Nepříjemný, jo, nepříjemný, když já jsem zrovna tam byl před dopingovkou, tak jsem byl i jenom ve slepech, jsem stál a v tu chvíli strašně střílet. A to je v prvnitě, máš tam rodinu. A ty prostě... Když se střílí asi ve slepek, tak si nervózní. No, ne, a víš co, teď nevíš, jako, co to je, že jo? Když si nějaký magor mu hrábne, jde střílí, pokaždé, jako vidíte, máš rodinu, ty věno... Jako ne to, no. Nepříjemný. Přísný. Nepříjemný. Tak. A takhle končit nechcem. Takhle končit. Takže... Alex Volkanovský, ty vole. Ale abych na tom našel něco pozitivního. Tak potom, jak tam všichni zdrhli, protože se báli. Dneska lepší by negativní. A jak našel ten závěr pozitivní, tak aby tam, jak všichni zdrhli, protože se báli, tak tam před tou halou byl stánek s hodogama. A ten frajer zdrhnul. Takže Čecháči to tam spásli celý. Aby tam čekali, vole, 3 hodiny, když nás pustí denga, tak pála s titulem takhle vysa Evropy, tam žel hodogy. Takže to bylo dobré, no. Volkanovský. No Volkanovský, to je ten trenér, jak jsme si nemohli, nebo jsem si nevzpomenul, tak Alex Volkanovský je vlastně šampionem deka v té featherweight, myslím, UFC. A vlastně tenkrát v tom Tigeru, když jsme tam přijeli s Matoušem Kohoutem, tak on tam, ne, že by to byl neznámý člověk, jo, běhal s náma na toho Big Budu, běhal tak nějakého se mnou, takže nepřišlo mi to, že by byl nějaký výrazně lepší. Na zemi byl skvělý, v postoji byl dobrý, ale on vážil něco kolem 85 kg, tak mi nenapadlo, že chodí 66 nebo 70 kg. A on ještě býval dřív jako nějak hrozně tlustý. Tady už nebyl. Tady no to ne, ale jakože ten jeho příběh je, že byl fakt jako ultra tlustý, pak začal sportovat. Tady byl docela už jako dobrý a on říkal, hele, když budete chtít, tak já vás něco naučím, choďte na zem. Říkám, se seru na zem, nebudu se učit tajskou, vole, zem. A pak vole, říkám, hele, jo, dobrý, jak nás něco nauč. Tak jsme chodili, ukazovali nějaké věci, nebylo to úplně špatný, bylo to fajn, ještě v kombinaci jakoby s těma amíkama, s těma Hickman Brothers. Tak to bylo jako super. No a střih, 5 let, vole, a najednou vidím Volkanovský, ty vole, o titul, ty vole, počkej, ty vole, za první zápasí je to Novozelanďan, zápasí za Tiger, kam, OK, no, pak jsme tam ještě jednou, jsme ho tam potkali, a to ještě teda nebyl jako šampionem, ale jako už byl takový jako víc namyšlený, jako už nám nechtěl dávat soukromky, ty vole, za 500 bátů, to bylo takový, jako že ne, no. Ale jako taky zajímavý příběh, že prostě jako nás tam učí jako šampion UFC, vole, dobrý, jako. A že úplně v klidu, jako hele, kluci, kdybyste chtěli, něco vás naučím, jako přijďte, jako nebudu za to chtít tolik, když mi dáte každý 500-400 korun, tak prostě přijďte a ukážu vám nějaké věci. No tak jo, tak nám to ukážeš, pak tam vedl nějaký hromadný tréninky, tak jsme tam taky přišli. A pak jsme to kombinovali, jakoby dohromady, jsme chodili každý den 3x, jako i nějakou jogu. No a takhle z toho vyplnul, že jsme vlastně pak jsme jednou koukali na jeho zápas na UFC jako přímo tam, že on je tam jakoby to propracovaný, že přímo tam máš ten bufet a koukáš jako na televizi vlastně v 9-10 ráno, protože ten čas tam vychází úplně krásně. Takže jdeš po tréninku a koukáš vlastně v sobotu ráno nebo v neděli ráno na to. Zvykle neděli, že to vycházelo většinou na neděli, takže máš ten volný den a začneš to tím, že... Takže jako skvělý, no. Nasnídáš se a koukáš ty to na zápasy, vole. Takže jsme na něj koukali a bylo jako... To jako fajn, no. Jsem rád, že jsme si vzpomněli na Alexe Volkanovského. No, jsme si vzpomněli. No, jsme si. Trvalo. Jsme tým tady. Tak, tady jsou trochu pět důležitý. Máte cit. Máme cit. Dobrý, no tak hele. Super, děkuju, kluci. Děkuju. Vyčerpali jsme všechno možný. Díky, no výborný. My děkujeme.